Běží nám záznam. Záznam je důležitý, protože spousta lidí říká, že když se to nezaznamená, takže mají pocit, že o něco přišli, a hlavně ti, kteří jsou na přednáškách, pak říkají, že si to potřebují doma potom poslechnout ještě jednou, aby jim nic neuteklo. Takže proto to takhle zaznamenáváme. Dneska po dlouhé době jedeme s mikrofonem, tak doufám, že vám to pomáhá v tom dobře slyšet i vzadu. Schválně mluvím tak jako mírněji, aby to nebylo přeřvaný ten sál. Dneska se tady bude hovořit o snech. A ještě předtím bych rád, než se to přes všechno přestane hemžit, protože Pierre má rád takový ty způsobný žáky, kteří sedí s rukama za zádama, napnutý, a nesmí být slyšet ani špendlík. Ne, naopak, musí být slyšet špendlík, když spadne. Tak. A já bych chtěl jenom říct, že vás tady nebudu trápit v tomhletom počtu nějakým složitým povídáním o knihách, protože toho spousta lidí už hodně zná, ale je zajímavá věc, kterou bych tady chtěl využít. My jsme se teď tady ocitli i s mojí dcerou, s Monikou, která už má 16 let, a včera, když jsme se bavili na téma toho, když četla knížky Pierrovi, jestli jí to něco dalo, protože ona se do toho, tím, že jsme to měli pořád doma, tak se do té četby pustila sama v 10-12 letech a prostě četla. Vzala si cestu a četla. A včera krásně v krásné Lípě vyprávěla o tom, co jí to dalo. A já bych moc rád využil toho, až se tam našteluje kameru, kdyby nám jenom kraťoučce řekla právě o tom, co mi říkala potom v autě. Říkala, já jsem jim nestihla těm lidem říct, ať se nebojí číst, že se nic nestane, když něco čtou. A já jsem o tom tak přemýšlel v noci. A dneska jsem byl jenom krátce ve vaně, protože nezbylo moc času, je to daleko do Hradiště. Tak jsem přemýšlel o tom, kolik vlastně známých mám, kteří zjistili, že ta knížka vyšla, oni říkají, ano, to by bylo perfektní, ale já nemám čas číst. Jo? A pak vím od nich, že někde prodrbou půl dne a není to žádný problém. Tak říkám, vidíš, kdybys měl sebou knížku, tak to vytáhneš, ještě si zamedituješ. A on mi říká, jak zamedituješ, jako co, jako to je, že jo, to je dřina, ty Pierrovy knížky. Jasně, ale ne tahle ta žlutá, ta naopak, ta je právě taková, že vás rozběhne v tom životě. A to samé se děje i s tím zmrtvých vstání. To je nová knížka, už se na ní tady lidi vrhli někteří, protože řekli, že jim v půl osmé jede vlak, takže že si to potřebuji koupit hned. Takže o tom zmrtvých vstání už asi někdo ví z internetu. Je to zase příběh a je to ještě mocnější příběh, protože hovoří ke dnešku o tom, co se vlastně v dnešní době děje a jakým způsobem to tady funguje. A já si říkám, proč by vlastně, právě jsem si pokládal tu otázku včera po rozhovoru s tou Moničkou, jo? Proč by lidi vlastně měli číst? A najednou mi volala moje máma a říká, no, přibývá lidí, kteří mají pocit, že něco je špatně, že jim něco vadí, že nemůžou s něčím hnout. Já jsem si říkal, no, ale to je přesně ono. Ve chvíli, kdy mám pocit, že nemůžu s něčím hnout, že je něco dlouhodobě špatně v rodinách, ve škole a podobně, v práci, a pořád ten šéf ještě, pořád stejný blbec nebo ještě větší, a pořád se to neřeší, já můžu, jedině, co můžu udělat, je já se dostat trošku na vyšší úroveň, na ten balkónek někam, abych to aspoň na chvíli nahlédl, trošku z jiného úhlu, a tu věc pochopil z nadhledu, to znamená uviděl i sebe, jakou roli v tom příběhu hraju. Protože těch neutěšených případů rodin, u kterých se právě nějaký takový to, nechci ani říkat prokletí, ale takový to trauma nějaký a různý zloby a naštvanosti a nevyřešený věci dědí pořád dál, až to dopadlo na současnou generaci, tak pokud to tam do nich narveme, tak tato generace je tak křehká, že to neunese, odnáší to různýma neurózama, nechutí ke studiu, odchodem z domu, potetováním, úplně čímkoliv, hledají útěk úplně kdekoliv. A já jsem říkal Moničce, tak zkus tady lidem svýma slovama, jestliže jsi to včera nezvládla, tak jim zkus říct pár slov, proč se nemusí bát číst. Jsem zvědavý, jestli to zvládneš něco k tomu říct. Pojď. Monička bude mluvit po druhý v životě, říkala na pódiu, včera to bylo poprvé. Neřeš to, tady ti dám mikrofon. Tak.
Dobře, nebudu to řešit. Jsi hrozně složitě ozvučitelná. A jo, vidím. Tak. Super. Monička teda krásně zpívá na mikrofon, ne, tak jsem zvědavý, jestli bude umět i mluvit. Ne. Zpívá teda nádherně, takže já ti to tentokrát tady strčím někam. Strč to, kam potřebuješ. Kapsi, tak. A jeď. Jo. Tak dobrý den. Stojím teda tady podruhé, takže se omlouvám rovnou předem, pokud to někoho tady nebude moc zajímat. Každopádně já jsem vedle Pierra v podstatě vyrostla a vyrostla jsem taky vedle jeho knih, především vedle cesty, která mi byla vlastně od mých zhruba 8 let vlastně jednou z nejzábavnějších knih, která mi vlastně otevřela trošku pohled do života. A chtěla jsem tu sdělit to, že se vlastně Pierrových knih není potřeba bát, protože si pamatuju, že jednou jsem byla na jedné přednášce, nevím, jestli si to někdo z nich pamatuje, ale přišla jednou paní a ona koukala na ty Pierrovy knihy a koukala na svatýho Ignora a takhle a teď tam jako stála, teď na tu knížku koukala a nechtěla se toho ani moc dotknout. A nevím, jestli táta se jí zeptal, každopádně se zeptal, jako, co s tou knihou má za problém, nebo co se tam jako děje. A ta paní odpověděla, že se toho bojí, že to nepochopí. A já jsem v tu dobu moc nevěděla, proč se toho vůbec bojí, protože mě bylo 6-7 let a ta paní vyloženě koukala na tu knihu konsternovaně, jako by se toho měla bát, dotknout, nebo se vůbec podívat na ty řádky. A já jsem si říkala, že jestli já jsem schopná vlastně v 8 letech číst cestu a najít si v ní něco, co mi do toho života je užitečné, takže ta paní se toho bát určitě nemusí. A pamatuju si, že si nakonec jednu z knih koupila, nevím teď přesně kterou, ale pak vlastně se na mě usmála a řekla, že to teda zkusí. A já si myslím, že i když ty knihy mají různé roviny a každý si v tom najde něco, tak nejenom, že jsou přístupné dospělým, ale taky právě dětem. A já už zhruba v 10 letech jsem vlastně některé věci, co jsem v cestě našla, začala aplikovat do svého vlastního života a začala jsem vnímat to chování lidí v mojí vlastní rodině a začala jsem pomocí těch knih k těm lidem taky rozdílně přistupovat a k tomu, jak vlastně vnímají okolní svět. A chtěla bych tedy vlastně sdělit, že Pierrovy knížky jsou tedy nejen pro dospělé, ale taky pro děti, ale taky, že se nikdo nemusí bát je číst, nemusí se bát třeba například otevřít knížku u prostřed a začít číst, kde se mu to líbí. O tom, myslím, bude povídat trošku víc táta. Každopádně bych tu chtěla sdělit, že ty knížky mají opravdu hloubku a stojí za to si aspoň zkusit tady do ní nahlédnout a zjistit, jestli to je něco pro vás. A myslím, že to každému v tom životě může aspoň trošku pomoct, protože mě to, ta cesta mi pomohla najít vlastně mojí vlastní cestu a to, jak se prokousat tím životem. A nevím, co bych měla si sdělit. Každopádně tak. Skvělý. Oh, pardon. Já děkuji Moničce. Mě právě to tak napadlo, když po dlouhé době zase se nějak rozhodla, že pojede s náma, tak jsem si říkal, ať tady dopoví to, co měla ještě na srdci. A mě to ohromně inspirovalo totiž v tom, že jsem si prošel v dnešní noc všechny takové ty rozhovory s kamarádama, občas nějaký maily, kdy se lidi ptají tak jako po všech něco a jak to vlastně Pierre má v životě a podobně. A všechno bych to vydestiloval do takovéhle moudrosti. Jo? Jestli já to považuji za svoji největší moudrost, které jsem dneska odpoledne schopen. Jo? On to Pierre, ty knížky, já už jsem to víckrát zdůrazňoval, píše v určitý náladě, v určitým naladění. A to naladění je podle mě mnohem, mnohem dál, než si já třeba dokážu uvědomit, protože vždycky, když se já na něco vzmůžu v životě, že se konečně zbavím nějakého svýho, nějaký svý, já tomu říkám tak jako, promiňte to slovo, sračky,
a uvědomím si, co všechno se sebou vlastně dělám a s tou rodinou kolem sebe a s těma různýma známýma, co všechno jim způsobuju, tak potom, když se na to podívám zpětně a začnu číst, tak vidím, co ještě dál se dá objevit v sobě. A takže je to tak, že je jedno, v jakým patře nastoupíte do těch pérových knih, je jedno, kde se nacházíte, ale je to to samé, v podstatě je to to samé, jako kdybyste přišli na návštěvu k laskavýmu dědečkovi, moudrýmu, to nemyslím jako, že... ale právě ta laskavost je v podstatě podobná, jako byla toho mýho dědečka třeba, když jsem u něj sedával na klíně. Já podezřívám spoustu klientů, že chodí právě na tu konzultaci, právě protože jim tam je dobře. To se ani nedivím. A právě do této nálady lze nastoupit vlastně v těch knihách, protože tam se ten váš svět postupně, ten svět těch představ, těch omylů, kterých se dopouštíme, protože to vidíme všechno zkresleně, ten se pomalu vytratí a přijde tam svět, který je, jo, může se vám začít zobrazovat svět, který je mnohem, mnohem zajímavější, takový pohádkový a přitom skutečný. Najednou vlastně se v těch jednotlivých příbězích můžete i nalézt, nebo tam nalézt svého dědečka, svého tatínka, maminku, pochopit, co se tam vlastně může dít. Zajímavé je, že já jsem si vzpomněl na moji maminku, si pamatuju, jednou jsem byl s Ignorem právě ve vaně a vzpomněl jsem se na maminku, projel tam barvitej příběh, pochopil jsem, co mi tenkrát chtěla sdělit, i když to bylo velmi krutý to, co dělala v tu chvíli. Bylo to vlastně nepříjemný pro dítě, ale pochopil jsem to, vrátil jsem se v tom Ignorovi poctivě zpátky, protože jsem si nepamatoval, co jsem četl a tam o tom nebyla ani zmínka. Takže jak tohle to funguje, to je pro mě zázrak jako nějaký, protože jsem se vrátil od těch pár odstavců, čtu to ještě jednou a tam nebyla zmínka ani o té mámě, ani o té situaci tam nebyla zmínka, jenom tam něco se tam jako jak od někud se někam blížil a mně se to spojilo s něčím, prostě mě to dovedlo do místa a já jsem si uvědomil, že právě, jak to ta Monička říkala, nebát se číst, protože ve chvíli, kdy vy se začtete do tohohle toho, co tam Pierre sděluje, tak tam ani není asi podstatný někdy to, co sděluje tam, je důležitý to, co vy najdete u sebe. A říkal jsem si, aha, no a měl jsem sen, kdy jsem vlastně pobíhal ve svém sklepě a vždycky jsem říkal, jo, tady je to dobrý, v takovým podhradí, jakoby, jo, v takových komnatách, v takových sklepních a v takových komorách různých, dobrý. A teď jsem najednou přišel ke dveřím, které jsou zamčené, ty nešly otevřít, no, tak jsem šel k dalším, ty už šly otevřít a byl tam bordel. No, takže jsem ho začal postupně vynášet ven, a protože pak jsem si vzpomněl na Pierre, jo? On říkal, že to právě ten sklep, že často je právě to naše nevědomí, tak jsem si říkal, jo, tak to je skvělý, že to vlastně postupně můžeme vymést, ty starý šmejdy. Že jo? Takže teď je mi velmi trapně v tom smyslu, že vás vlastně jsem si uvědomil tím, co tady říkáme, tlačíme do čtení, jo? Tak takhle to není. Není to dokonce ani tak, abyste si kupovali ty knížky a četli je, to ne. Důležitý je tu knížku mít po ruce, když ji budete potřebovat. A to je otázka, kdy to bude, že jo. Mně se jedna totiž paní ptala, mám si vzít tuhle nebo tuhle? Oni se mně obě hrozně líbějí a já nevím, kterou dřív. A já říkám, stejně si koupíte nakonec obě. A ona říká, to máte pravdu. Tak vzala si obě. Já z toho mám samozřejmě radost, ale ne z toho důvodu, že se knihy prodávají. To je ještě jeden dotaz, který bych rád nějak... Občas se to takhle objeví vlastně v mailu. Jestli toho prodáváme hodně, jestli na tom hodně vyděláváme a jestli nechceme pomoct distribucí a takové věci. Slovo distribuce je pro mě strašně sprostý slovo, proto my to vlastně ty knihy nějakým způsobem předáváme těm, kteří je chtějí prodávat, že pokud má někdo zájem, tak se prostě na nás nějakým způsobem dobere, ale hlavně nám vůbec nejde o to, aby jsme ty knihy prodávali, aby jsme se tím živili. Z čeho já mám radost, když někdo potom přijde a řekne, tak jsem si koupila tu knížku před rokem, před dvěma. Dokonce ještě Indiana třeba. Přijdou lidi a řeknou, před 10 lety jsem si koupil Indiana, maličká knížečka, a to je jediná knížka, kterou jsem si tehdy koupil, nosím ho pořád baťušku a ta mi pomáhá na cestě životem. Tak to je prostě radost.
Tam vůbec nejde o tohleto, já mám totiž radost z toho šíření, té energie, která přichází vlastně s tou novou dobou, kterou Pěr umí právě zachytit. Pěr má na tohleto ty antény, umí to krásně podat a v té knize Z mrtvých vstání, která je právě nová, která je vlastně teprve asi 14 dní na trhu, nebo na trhu, zatím ji prodáváme jenom na přednáškách a v podstatě něco na internetu, tak ta kniha je exkluzivní tím, že se i skvěle čte. A pokud se něco chcete dozvědět o tom, proč se děje to, co se tady děje okolo nás, tak tady je hodně odpovědí. Asi ne všechny, ale vysvětluje to lecos. A taky je tam takovej, bych řekl, náhled toho, jak by mohly vypadat budoucí vztahy mezi mužem a ženou. Laskavý vztahy, ve kterých převažuje pochopení, ve kterých by jednoho ani nenapadlo, že by druhýmu měl něco diktovat, že by od něj měl něco očekávat, že by ho měl do něčeho tlačit. To je ta červená energie, které na té obálce už je velmi málo. Já o té červené mluvím jako o tom starém světě. Celá ta kniha je modrá, protože doufáme, že ta kniha pomůže lidem pootevřít tu cestu do toho nového světa, protože každý z nás, jak jsme tady, máme volbu v tom, jak se budeme chovat. Jestli budeme na někoho plivat, někoho někam tlačit, někoho dusit, jenom protože my si myslíme, že je to správně, anebo jestli tomu necháme trošku volnější průběh, podíváme se na to, co vlastně ta nová generace stělesňuje, co z ní přichází, o co my jsme přišli u našich rodičů a jakou sračku už nechceme předat dál, to znamená to, co na nás tlačili červenýho, odložíme a poučíme se od toho, co přichází a zmodráme. Takhle nějak, jako to vidím, pokud to můžu nazývat takhle těma barvama. A tohle to se děje v těch knihách u Pěra a proto vlastně nemusíte ani k němu do jurty na terapii a stačí si tu knihu otevřít. Proto já jsem ten propagátor těch knih, proto říkám, vemte si ji až tehdy, když budete mít chuť se s Pěrem opravdu setkat. Do té doby nemá smysl se do ničeho nutit. Tak a tohle je přesně ten stav, který má Pěr rád. A takhle já vás Pěrovi předám. Já moc děkuju za pozornost a užijte si přednášku. Tak dobrý podvečer. Mě potěšil Milan, když řekl, a když tady mluvil o tom, nebojíme se číst. A myslím, že je mnoho knih, nejenom moje, mnoho skvělých knih a mnohem lepších knih, než který píšu já. Mně se vždycky zdá, že to číst znamená setkat se intimně s někým, kdo už je třeba mrtvej, nebo s kým se ani setkat nemůžu. Žil v jiný době a myslel jinak, cítil jinak. Ale nějaký jeho sdělení tady zůstává a já mohu v klidu, nerušeně usednout někam a zanořit se do světa, o kterém třeba snil ten, kdo psal. A právě jsem si nějak vybavil svoji babičku, pro kterou číst znamenalo něco strašného. Číst znamenalo ztrácet čas, který můžete věnovat hospodářství, kdy můžete vzít motiku a okopávat, prostě vykydat králíky. Jak sednout si a číst znamenalo něco takového jako marnit energii, ztrácet čas a nedělat něco užitečného. Vlastně to patřilo pokleslým lidem. Bez charakteru, kteří nedovedou nic jiného, než si sednout a číst a možná si k tomu dát ještě kávičku. Víte? A přitom vůbec nechci jako říkat, že by moje babička neměla pravdu. To by mě ani nenapadlo. Dobře si vybavuju, že jednou přinesla, ona žila 30 let sama, děda umřel dost brzo, ona 30 let žila sama, zvládala to hospodářství velmi, velmi dobře a myslím, že se zvířatama si rozuměla daleko líp než s lidma. A jednou ona dělala na autobusovém nádraží v Praze, na Florenci, v úschovně za vazadel. A jednou tam odsud
přijela a přivezla si takového malého pejska. A říkala, celý den tam běhal na Florenci, buď ho někdo jako odložil, nebo se někomu zaběhl, v každém případě se o něj nikdo nehlásil a my už tady delší dobu, přece nám tady chybí pes na dvorku, že jo. Na dvorku má být pes, to je jasný. Tak ho takhle vypustila z té tašky. Pes nebyl moc velký. Pes jako vyběhl z té tašky, uviděl otevřený dveře do domu, tam vběhl, proběhl kuchyní, takovou chodbou do obyváku a v obyváku si se uvelebil na takový podušce. Skřížil pacičky, položil na ně bradičku a tak jako rozšafně a mírně už znuděně se kolem sebe rozhlížel. A byl takový, řekl bych, i trošku měl nadváhu, ten pejsek. Babička za ním přišla, podívala se na něj a řekla, tak tyhle časy ti právě skončily. A potom, když jsem tam přijel za 2 měsíce, tak pejsek běhal, běhal po dvorku, už měl tu dobrou váhu. Když jste mu dali suchou kurku, tak byl velice šťastný a spokojený. Byl usměvavý, zdravý a veselý. Po nudě ani stopa. Takže ten, myslím, že moji babičku přečetl velice správně. Takže to chci jenom říct, že samozřejmě tyhle ty dva oba úhly pohledu jsou naprosto právoplatný a ať si každý dělá, co chce. Já třeba osobně považuji čas věnovaný četbě za vzácný, ale jako pečlivě si vybírám, čemu tu pozornost teda věnuju. No. Proto mám rád toho Karla Gustava Junga, o kterém zase všichni říkají, že se nedá číst, protože je nesrozumitelný a přitom já si u něj zrelaxuju, odpočinu a ponořím se k nějakým kořenům bytí. A jestliže máme dnes mluvit o tom, to téma vlastně pořadatelé zvolili, nebo po dohodě s pořadateli jsme se dohodli, že se budeme věnovat snům, to znamená v podstatě snů, povaze snů, a taky se pokusíme lehce načrtnout, jestli ten sen vůbec můžeme nějak vykládat, jestli vůbec sen není prostě taková přírodní danost, svým způsobem nepochopitelná, a jestli vůbec má smysl usilovat o to, abychom mu porozuměli. Když jsme sem dneska jeli, tak jsem o tom tak jako rozjímal a říkal jsem si, zkusme si nejprve přiblížit, proč vůbec věnovat pozornost snům. Proč? Je to svým způsobem, Jung to někde říká, a mně se to moc líbí. Když někomu budete vykládat, například si představte, že navštívíte nějakého svého kamaráda, bude to spíše formální společenské seznámení nebo setkání, dáte dobrý oběd, hospodyňka se vycajchnuje a mezi kávou a moučníkem byste se pustili do debaty o Bohu. Je dost možný, dost vysoce pravděpodobný, že situace bude krajně rozpačitá. Vy máte katolické vyznání, on je pravoslavný a ještě tam sedí jeden ateista a bude hned vznikne určitý druh problému. Zatímco, když budete vyprávět o svém snu, to nikoho většinou nějak jako neirituje. Sen je přece blbost. Můžeme se mu klidně pousmát, můžeme si říct, no jo, to je takovej. A to se ti fakt zdálo, tady to. To jsou věci. Rozhodně nám to neskazí zažívání toho moučníku. I když je sen třeba zvláštní, bude to klidně sen o konci světa. Ale my to nebudeme brát jako, že opravdu bychom se koukali z okna, kdy už teda ten konec světa přijde. To asi ne. Z nějakého zvláštního důvodu na sny pohlížíme s určitou volností, nezávazností a taky nezaujatostí, ale samozřejmě to jenom do chvíle, než se nám stane, že nás třeba nějaký velmi nepříjemný sen probudí. Teď mi zrovna, myslím, vyprávěla jedna klientka. Měla jsem sen, ve kterém mě pronásledovalo nějaký zvíře. Běžím, utíkám, za mnou medvěd, pořád ještě bylo kam utíct a najednou už ne, najednou prostě tam byla jenom skála, na skálu jsem nemohla a na mě se řítil medvěd. No hrozná, hrozná věc, ale víte, z toho snu se můžete probudit. Přesně tak to udělala i ta moje klientka. Sice se probudila spocená a s nějakým výkřikem, to ano, ale byl to jenom sen, víte,
To byl vlastně jenom takovej sen. A to můžeme pak vyprávět u toho oběda. A nikoho to nepohorší. A nikdo se nad tím nepozastaví. Tedy v tomto smyslu je sen docela dobrá půda, skrze kterou je možno sdílet i věci, o kterých bychom se jinak museli bavit s velkou opatrností, protože nemůžete říct člověku, nebo můžete, ale když mu řeknete, promiň, myslím, že seš podvodník, lhář a zloděj. Není to zrovna jako běžný konverzační téma, obvykle tím konverzace končí. To většinou říkáme nakonec, když už jako diplomacie selhala. Zatímco když jakoby proběhne sen, ze kterého to plyne, ale víceméně se můžeme tvářit, buď že tomu nerozumíme, anebo tomu fakt nerozumíme, tak to prostě proběhne, každý si z toho veme, co chce. Já miluju jeden případ, nemůžu tady jmenovat, protože se jedná o velmi slavného našeho zpěváka, ale já se normálně na televizi moc nedívám, ale tenkrát jsem měl teda jako takový to štěstí, ta náhoda. Jdu kolem televize, vidím tam toho zpěváka, mě nikdy moc jako nezajímal, ale vyprávěl tam o snu. Bylo to na plovárně a ten moderátor mu říká, co vaše sny? Máte nějaký, který by se vám opakovali? Protože mimo jiný, když se vám opakuje sen, obvykle to znamená naléhavé sdělení. Není to jen tak, jako že něco jako... Je to podobné asi, jako když dítěti opakujete, že by si po sobě mělo začít zavírat pastu na zuby. Jistě všichni máte tu zkušenost, že hned jak dítěti řeknete, pasta na zuby je dobrý, když se zavře, a dítě už druhý den ji zavírá, že jo? No, zhruba podobně to je u těch snů. Ten sen nám něco sdělí, my se podle toho hned zařídíme, pochopitelně, a proto nemusí ten sen přicházet. Jinými slovy, pokud sen se opakuje, znamená to, že to něco, čeho se ještě dotknem, odkud vlastně sny zřejmě pramení, vnímá, že message nebyl doručen, zpráva nebyla doručena, nebo možná doručena byla, ale nebyla akceptovaná, nebyla přijatá. A tak se sny opakujou. A tak se ten moderátor, nevím, jak na to přišel, ptá tohohle zpěváka, jestli má nějaký sny, který se mu opakujou. Tak to mě zaujalo. A on říká, no, divil byste se, mám takový sen jeden, ten se mi opakuje, no. Máme koncert, kapela hraje, já mám nastoupit, vemu si ten mikrofon, sál je plnej a nic. Já si nemůžu vzpomenout na text. Mimochodem, to je typický sen lidí, kteří vystupují s něčím, co mají připravený. Mají to naučený, musí to umět nazpaměť a musí to reprodukovat. To se děje hercům a mnoha lidem, kteří jsou závislí na tom, jak jim paměť vybaví to, co jako tam je nahráno. To se netýkalo jenom tohodle zpěváka, že mě to ještě tolik nezaujalo, ale už to bylo zajímavý. Takže dobře, tak mám nastoupit, kapela hraje, já najednou nevím text, no tak si říkám, dobrý, oni obehrajou kolečko, mezi tím já si vzpomenu a nastoupím, že jo. No, kolečko obehráli, nic. To se opakuje čtyřikrát. Se říkám, ne, to už je blbý, ty lidi už jako čekají, no tak začnu improvizovat, no jo, ale... To já jsem nikdy nedělal, takže mi tam naskakují blbosti, takže to taky nejde. Pak najednou koukám, kytarista pokládá kytaru, jde do šatny, potom basák taky, potom nakonec bubeník, položí jakhle paličky, kapela už nehraje, ale já si říkám, nemůžu ty lidi zklamat, najednou vidím, tamhle už někdo zvedá, tamhle taky. V různý míře ten sen pokračuje až do momentu, kdy sál je prázdný a aktér se cítí velmi hloupě. A ten moderátor, to se mi moc líbilo, říkal, kam nejdál to zašlo. A on řekl, jednou už mi řekla uklízečka, která uklízala ten sál, prosím vás, už jako fakt, to už je po všem, jako to. Snažíte se, ale zbytečně.
Tak já jsem na to koukal a říkám si, no to je famózní prostě, jo. To může normálně takhle proběhnout televizí. Když snům trochu rozumíte, tak máte pocit, že asi víte, o čem se tady mluví, a když jim vůbec nerozumíte, tak vám to může být úplně jedno. A v každém případě jsem pak slyšel ještě tu dohru, kdy se poradil konečně s někým, kdo právě věděl zhruba asi tak, co ten sen, co o něm jako to vlastně prozrazuje. A tak hned běžel do té televize, aby to neodvysílali, ale oni už samozřejmě zase měli sol kapra, že jo, takže to tam prostě poslali. Takže to je druhý důvod, jo, proč sny svým způsobem můžou proběhnout, rozumím, nerozumím, no, můžu si o tom myslet, co chci. Stejně, jak říkám, první a jediný vlastně pravidlo, kterým se mám řídit, když vykládám nějaký sen, je ten, že mu nemůže rozumět nikdo jiný, než ten, komu se zdá. Všem ostatním říká něco o nich. Jo? Můj výklad snu rozhodně není výklad, který by jako chápal nevědomí toho druhého člověka. Já si do toho něco promítnu a pro mě to může být zajímavá informace, ale v zásadě teprve až v momentě, kdy s tím klientem mluvím a on mi řekne, a víte, že tohleto něco mi to dělá, něco to ve mně spouští, asi na tom něco bude. Tohle mě fakt nenapadlo a přitom cítím úlevu. Tak to jo, to už je vlastně moment, kdy jsme došli k nějakému spojení a k nějakému setkání a tam by ta práce už mohla mít třeba nějaký smysl. Další otázka, která by měla padnout, a myslím si, že je možná úplně nejzásadnější, odkud sny přichází? Zcela zjevně si je nemůžeme vymyslet. Jsou lidi, kteří řeknou ano, těsně když se probouzím, tak si to ještě jako dosním. Sen se mi líbí, nebo se mi tam něco nelíbí, ale už to můžu změnit, už tam můžu trošku s tím jako něco dělat, tak to tak jako zařídím, aby to bylo jako podle mýho gusta. Tam se domnívám, že už nemluvím o čistém snu. Jo, to už je spíše hra ega, který začíná nastupovat, že jo? Poněvadž to je právě na tom spánku obecně nejzajímavější, že ve spánku vlastně ego nemůže dělat tu svoji práci. Dokonce znám paranoidní pacienty, kteří odmítají usnout. Jo, vydrží to klidně 14 dní. Jako. A ten důvod? Ztráta kontroly. Vemte si, že to je vlastně v něčem úplně horor. Člověk je vzhůru, tak ví, tady je nahoře, dole, vpravo, vlevo. Tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, tam půjdu, tam nepůjdu. A když spím, jakou mám kontrolu? No já vám to řeknu. Žádnou. Vůbec žádnou. Pokud spím, tak nemám vůbec žádnou kontrolu nad tím, co se děje. A představte si, že takhle trávíme třetinu života. Je lepší o tom moc nepřemýšlet. Kdo ví, co se všechno děje v tu dobu. V každém případě sen, který přichází, přichází v tuto dobu. Přichází z prostor, nad nimiž nemáme vůbec žádnou kontrolu a s nimiž v bdělém stavu vlastně ani nejsme moc v kontaktu. Jo, to bdění, to vědomí, to vlastně většinou přesvítí, takže my s tím zdrojem snu vlastně moc kontrolu nemáme, což je, proto je taky sen zajímavý, protože téměř nikdy neříká to, co si myslím. Proč by mě měl sen říkat to, co si myslím? To on ví, co já si myslím. On mi řekne něco, co si nemyslím. On mi řekne něco, co si neuvědomuju. Řekne mi něco, co mi chybí. To jako doplňuje. Jo, ne to, co už dávno vím. Případně mi řekne, hele, já vím, že si to myslíš, ale je to blbost. Nějakým způsobem to komentuje. Jo, nějakým způsobem to koriguje. Dneska zrovna jsem ráno měl to štěstí, že jsem četl studii právě Jungovu o synchronicitě. A on tam upozorňuje na jeden fenomén, který samozřejmě dobře známe, ale málo kdy se nad ním důsledně zamýšlíme. Je to fenomén takzvané extrasenzorické percepce, to znamená vnímání, které běží mimo smyslově. Vnímání, který jako, ke kterému nepotřebujeme smysly. A těch případů je doloženo mraky. Žena ztratí vědomí, je na hranici smrti, probíhá nějaká operace nebo nějaký lékařský zákrok a ona
tam někde je, v rohu pokoje, někde u stropu a je úplně v klidu. Vnímá toho doktora, vnímá tu sestřičku, vůbec nechápe, proč je doktor vyděšený. Ona přece ví, že neumírá. Ona ví, že za ní je nějaká krajina. Sice není otočená směrem k té krajině, ale vidí. Ale ví, že když se otočí a půjde do té krajiny, takže do toho těla už se nevrátí. Ale to ona zase na druhou stranu ví, že se do toho těla vrátí. To je její věc. Jo? No jasně, pak se teda všichni radujou, protože po půl hodině se žena probrala. A druhý den žena říká, nezlobte se, přece jenom zdá se mi, že ten lékař se nechoval úplně profesionálně. A všichni jsou z toho trochu pav a říkají, jak to můžete vědět, když jste byla v bezvědomí. No, teď ona jim to vylíčí, co dělal doktor, co dělala sestřička. Proč se doktor choval takhle, se ptá ta pacientka, která o tom nemá mít žádný tušení, nemá o tom mít žádný vědomí. Můžeme to řešit jako kauzu lékařskou, ale mě na tom nejvíc zajímá ta kauza psychologická. Neboť řekněte mi, kde jsou senzory té ženy, která omdlela a její vědomí tam není, a jak je teda možný, že je tam nějaký jiný jádro vědomí, nějaký jiný centrum, který tamhle někde se vznáší u stropu a v pohodě to vidí a všechno sleduje. A všechno registruje. A ukáže se, že to tak bylo. Že to je ověřeno. Že to není domněnka nějaký tý paní. A takových případů je samozřejmě ohromné množství. A když o nich chceme uvažovat psychologicky, tak nám nezbývá, než připustit, že je tu ještě jiné centrum vědomí, které není vázáno na naše tělo, jeho centrum, jeho lokalizace je neznámá, ale přesto je funkční a přesto existuje. My bohužel jsme Evropani, jsme skeptici a racionalisti. Kdybychom byli v Indii, tak nemáme žádný problém. V Indii bychom velmi dobře věděli, že centrum našeho vědomí je s naším pupkem spojeno takzvanou zlatou šňůrou. A že ve chvíli, když usínám, tak se ta zlatá šňůra napíná, uvolňuje a naše vědomí se odděluje od fyzického těla a na této zlaté šňůře se pohybuje úplně kam chce. Evropan o tom řekne, jo, ale to jsou Indové. Oni tomu nerozumí. Oni nemají laboratoře. Oni to nechápou. Oni mají jenom nějakou svoji introspekci, nějakých tisíc let meditací, ale více méně žádný kloudný důkaz. To ne. Samozřejmě, že třeba když se pak dočtete u těch Indů, že je takový zvláštní případ, když usínáte příliš rychle, jste příliš unavení, těšíte se na to, že padnete do postele a usnete, tak se vám možná stalo, nebo těch případů je ještě víc, než těch, o kterých jsem mluvil předtím, že usínáte tak rychle, že ta šňůra se neuvolní, ona na to potřebuje taky nějaký čas, a vlastně jakmile to vaše astrální tělo putuje do toho astrálu, tak ta šňůra ho strhne zpátky. Protože tam neproběh ten čas, jo? Nedošlo k té aklimatizaci. Pokud ten zážitek máte, tak víte, že je docela nepříjemný a že místo toho, abyste usnuli, tak se probudíte leknutím a takovou divnou jako trhnutím, takovou ránou. Jakoby, jo? Kdo tohle to zažil, tak potom už bude možná i tu indickou filozofii vnímat trochu méně skepticky a řekne si, to je možná, že vědí, o čem mluví. Možná tam fakt je nějaká šňůra, protože skutečně ten náraz většinou cítíme na tom břiše. Konec konců s matkou jsme byli taky spojeni přes pupek, že jo, je to zvláštní. Evidentně tam něco jako bude, něco podstatného. No, my jako Evropani můžeme nakonec říct to jediné, co asi můžeme, že teda asi existuje jiná lokalizace vědomí, která není vázaná na tělo. Můžu vám říct, že jsem četl úžasný studie, kde evropští vědci nakonec, protože samozřejmě, že tyto úvahy potom vedou už k životu mimo tělo. Musí tam vést, protože tam logicky ta úvaha vede. Potom bychom mohli, bože můj, se ještě ptát, jestli snad neexistuje posmrtný život. Ale to přece dobře víme, že tím se utěšují jenom slaboši.
dobrý Evropan ví, že se narodil z ničeho a do něčeho zase odejde, jako když rozsvítíte žárovku, necháte ji 2 hodiny svítit a pak ji zase zasnete. Takhle to je, jako to statečný Evropan takhle žije. Je statečný, skeptický, ví, že Bůh neexistuje. Freud došel nejdál, že jo, ten řekl, že představy o Bohu jsou vytěsněné vzpomínky z dětství. Ano, my jsme vnímali svoje rodiče jako božské bytosti. Sami rodiče nás toho časem vyvedou. Ale ta vzpomínka zůstává a protože je vytěsněná, tak se vrací formou nutkavé představy o jakési nadpřirozené bytosti. Já myslím, že to je perfektní, každý ho to uspokojí, hned se cítíme líp. A s tím posmrtným životem je to podobně. A proto jsem četl studii, která mě nejvíc nadchla, která říká, ano, ano, všechno tohleto je prokázáno. Všechno, o čem mluvíme, tady je prokázáno. Jsou to zbytkové funkce činnosti mozku, který ještě úplně není mrtvý, jo, protože je to bohužel prokázáno u těch klinických případů smrti, kde člověk byl mrtvej, zdánlivě mrtvej den nebo dva, a pak se najednou vrátil. Ano, protože to ještě úplně nevyhaslo. Proto. Ale nebojte se. Jo. Když ho strčíme do chlaďáku a necháme ho tam dostatečně dlouho, tak to vyhasne a máme od toho klid. To, co teda chci, abychom se dostali k nějaký jednoduchý formulaci, je to ten důvod, aspoň mně se zdá, že to je ten důvod, proč lidé se o sny zajímají, neboť instinktivně cítí, že skrze sny promlouvá hlubší moudrost. Ne jenom ta, která je vázána na naše já a na naše programy, kterých je samozřejmě mraky, ale hlubší moudrost, která ani není vázaná na tělo, pravděpodobně má spojení s něčím, co si představujeme jako nadpřirozeno nebo možná božství, a takto božství skrze duši k nám ve snech promlouvá. A to je ten důvod, proč snům věnujeme pozornost. Proč se jimi zabýváme, ať už jim rozumíme a nebo ne. Pokud bychom v těch úvahách došli až takhle daleko a došli bychom k přesvědčení, že snům má smysl věnovat pozornost, tak jim teda tu pozornost věnujme. Co je vlastně nejtěžší, na co první narazíme, když budeme sny zkoumat? Už jsem to tady řekl, je to jejich obskurní nesrozumitelnost. Zároveň je to jejich nekonvenčnost. Sny jako by neznali slušné chování, dobré vychování. Jako kdyby se nestarali o to, jak se správně mají chovat. Porušují zásady, člověk ve snech, mám dojem, že to říkal svatý Antonín, velice, velice zajímavý poustevník, který opustil lidský svět, opustil hýření, opustil jako nějaký všechno, co mu zdálo se být světským, příliš světským, to všechno opustil. No a ve snech se účastní obžerství a smilství. On to byl, který řekl, díky Bohu, nenesu zodpovědnost za své sny. Tomu mohl on samozřejmě věřit. Pro současného člověka, který se tím vážně zabývá, už to tak jednoduchý není. Spíše se zdá, že tedy, jak říkám, sny moc nehledí na naše přesvědčení a příliš se nezabývají šíří našeho rozhledu, jestli bych to tak mohl říct, ale naopak přinášejí často něco nehorázného, někdy i pobuřujícího, v jistým smyslu znepokojivého a rozhodně nekonvenčního. Kdybychom si položili tu první, a myslím si, že i základní otázku, jaký může být ten smysl, tak bych musel říct, že je to zřejmě kompenzace. Zřejmě je to kompenzace. Je to slovo, který Jung užívá velmi často a je takový, zní jako docela vědecky, ale v zásadě neznamená nic jiného, než to, že
ačkoliv si to neradi připouštíme, tak ve svém vědomí jsme velmi často, máme inklinaci k jednostrannosti. Zkuste se podívat jenom na fotbalový zápas. Uvidíte, že tam je na jedné straně Sparta, na druhé Slavie, a že v hledišti to bude podobný. Tam je na jedné straně jsou fanouškové Sparty a na druhé straně jsou fanouškové Slavie. Teď mi zrovna říkal jeden chlapík, že byl na tom utkání Budějovice Kladno, na kterým Jágr dal ty 4 góly na Velký pátek, že jo, což bylo hezký. A on je teda z Budějovic, takže samozřejmě stál mezi těma budějovickýma fandama. A když Jágr dal gól, tak se teda on sice byl tam za ty Budějovičáky, ale prostě Jágra má rád a tak se zaradoval, vykřiknul gól. Hodně rychle si nechal zajít chuť na nějaký větší projevy té radosti, protože kolem něj byla mrazivá atmosféra. A tak je to s každým tím stranictvím, je to těžký, jo? Člověk a jeho vědomí prostě mají tendenci stát na nějaké straně. Něčemu prostě stranit. Je velmi komplikovaný představit si, že někdo bude na tom utkání, samozřejmě pokud nestojím na žádné straně, tak si líp vychutnám ten zápas. Ale pokud na té straně jsem a soupeři se daří, tak já z toho radost nemám. Jo? Takhle, a to uvádím jenom ten banální příklad, teď si představte ještě, že nějaký takový stranictví se začne rozvíjet třeba v rodině, nedej bože, jo? Nebo v práci. Takové věci se taky dějou. Vím, že tomu nebudete věřit. Jako terapeut naslouchám lidem a oni mi o tom vypráví. Jo, nejdřív jsem si říkal, že je to takový spiknutí, že si to jenom na mě jako domluvili, abych tomu začal věřit, ale když už jsou těch případů tisíce a teď vidím, že to myslí úplně vážně, tak mám dojem, že to takhle i v rodinách je. Levá, pravá a tak dále. Když se vrátím zpátky, odkud jsem odbočil, naše vědomí prostě inklinuje k určité jednostrannosti. Nejenom, že jsme tak vedeni, ale i určitý vlastnosti toho světa, ve kterém žijem, tomu nahrávají. Takže nakonec přece jenom se musím rozhodnout, jestli budu volit Zemana anebo toho druhého, a jestli teda tam vůbec půjdu nebo nepůjdu. A furt jako je to svým způsobem, je to až neuvěřitelný, furt se vás někdo ptá, tak koho teda volíš? Volíš tohohle nebo volíš tam toho? Jako, už jako dítě já jsem byl fascinovaný, že jo, dospělej se vás ptá, koho máš radši? Mámu nebo tátu? Jo. Já nevím, jestli jste to taky zažívali, jo. To dítě právě má ještě takové blíž k té duši, že jo. Takže nějaký stranictví je pro něj nepochopitelný a nechápe to. A teď jsou tam ty dospělí, divně se pitvořej a říkají, tak co seš mámovej nebo tátovej, no. Když jsem to pochopil konečně, na co se ptají, tak jsem jim řekl, že to takhle nemám. Mám rád oba úplně stejně, ale to není možný. Tak mámovej nebo tátovej. Jo. Takže v tomto smyslu naše vědomí má tendenci se zúžit. Už jenom tím, že něčemu straní, něco se mu líbí víc, něco se mu líbí míň. Prostě je to, řekl bych, lidská charakteristika. V tomto smyslu přichází nevědomí skrze sny, kompenzuje tuto jednostrannost. Já mám hodně rád jeden příklad, který uvádí právě Jung, abych ukázal ten příklad té kompenzace, jo, aby to bylo pochopitelnější, aby to neznělo jenom abstraktně. K Jungovi přišla klientka, byla to dáma, která vyrostla někde na Sumatře, nebo že tenkrát ještě byl svět, jako ještě dojížděla ta koloniálnost, takže tato vyrostla někde u těch jižních kmenů, dokonce i její chůva, byla domorodka. A teď si vemte, že tato dáma do 20 svých let takhle tam jako žila mezi těma přírodníma lidma. No a najednou prostě musela zpátky do Švýcarska. Jistě si dovedete představit rozdíl mentality ve Švýcarsku a na Jávě. Bude to tam jako dost jinak. Tato mladá dáma se v tom samozřejmě nemohla zorientovat ze dne na den. Byla zvyklá na nějakou uvolněnost, spontaneitu. A tady najednou Švýcarsko. No, samozřejmě, že nebyla schopná se aklimatizovat a v podstatě upadla do neurózy a začala navazovat řadu vztahů,
které byly nesmyslné. Neboť nechápala rozdíl mezi... Že už jenom to je ten problém, že přírodní člověk vám řekne to, co si myslí. To žádný civilizovaný člověk nemůže udělat. Už jenom proto, že by hned ztratil asi 90% svých sociálních jistot. No, takže ona tam navazovala vztahy na základě konvenčních sdělení nějakých jako mužů. Já, když jsem svojí dceři vysvětloval, aby si nebrala zájem mužů osobně, bylo jí asi 17 nebo 18. Já jí říkám, prosím tě, pochop jednu věc a čím dřív jí pochopíš, tím to bude lepší. Zájem mužů o tvoji osobu není osobní. Seš objekt. Vím, že nejseš objekt, seš moje dcera, samozřejmě, jedinečná, úžasná bytost. Ale z pohledu toho tomu, že jsi objekt, který, a toho muže zajímá, co by s tímhle objektem se dalo jako udělat, jo. Je k tomu školený od malička. Jo. A když to nebudeš brát osobně, mnoho pastí obejdeš bez povšimnutí. Ani si nevšimneš, jako, že to je nástraha. Takže tahle ta chudák dáma z Jávy přijela do Švýcarska, no a vy prostě vysloužila si velmi rychle, velmi hanlivou přezdívku Velká nevěstka Babylonu. Bylo to neštěstí jak pro ní, tak pro její rodinu. Byl rok 1920 nebo kolik, rozumíte? Jako, bylo to asi velmi složitý, upadla samozřejmě pak do nějaké závislosti a taky do neurózy. A tak se tahle ta dáma se octla v ordinaci pana Junga. Přišla tam na tehdejší dobu oblečená právě velmi nekonvenčně. Hodně barevně, hodně tak jako vesele, hodně nápadně, velmi nešvýcarsky. A když Jung jí uviděl, tak řekl, bože můj, takhle sem chodit nemůžete. Moje děti by si mysleli, že místo konzultací si sem zvu kurvu. Viděl, že jí to velmi zarmoutilo, rozhodně to nebylo pro ní nic veselýho a konzultace nějak proběhla a prostě ona odcházela, asi nijaký to nepovzbudilo, ten jeho přístup. A teď přišlo sen. Přišel sen, duše to okomentovala, Tidelands někde na to byl názor, ano, byl tam na to názor, a názor byl sdělen prostřednictvím snu. Ve snu jde Jung nějakým údolím, dívá se nahoru na kopec a na kopci stojí zámek. Kouká na ten zámek, ten měl nesmírně vysoký věže a úplně na té nejvyšší věži, na tom nejvyšším balkóně stojí nějaká postava. On zaostřuje a uvidí, jo, dokonce se musí tak naklánět, až ho bolí za krkem, jo, tak vysoko to je. A vidí, že tam je ona, tato klientka, který on řekl tady to o té kurvě. Takže když k němu přišla podruhý, tak jí řekl, určitě jsem vám ukřivdil, určitě jsem se k vám nechoval vlastně vědomě, protože moje nevědomí vás postavilo tak vysoko a mě tak nízko, aby dorovnalo ten rozdíl, kterýho jsem se já vůči vám svévolně dopustil svým nepochopením vaší situace. Tak se vám za to omlouvám a pokusme se bavit o vašem životě, pokud možno nezaujatě a otevřeně. Jí se velmi ulevilo a najednou už mezi nima i lidsky proudila ta energie. To je typický sen, kompenzační, ve kterém určitý přehmat, kterýho se vědomí rádo dopouští, neboť má to přesvědčení, že na to má plný nárok, je korigován a v tomto případě ještě šťastně teda zachycen, neboť Jung prostě byl tak otevřený, že pochopil, že když mu to jeho duše říká, tak to asi myslí vážně a dává to nějaký smysl. Tedy první, na co narážíme, když budeme sny zkoumat a budeme s nima pracovat a pokusíme se na ně dívat teda tak, abychom jim porozuměli, že sen nepřijde, pokud nemá co kompenzovat. Je to tak asi podobný, a mě by zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby lidi fakt jako spolu nemluvili, protože je to zbytečný. Zkuste si někdy představit, že to, co si navzájem říkáme, si říkáme jenom proto, že to nechápeme.
Kdybychom skutečně byli na nějaký úrovni, řekněme, hlubšího porozumění, pak vážně není ani jeden jediný důvod, jako se namáhat mluvením. Bylo by to úplně zbytečný. Proč bychom to dělali? Říká se, že původní jazyk jaksi vyjadřoval pouze to, co člověk zažíval individuálně, k čemu docházel jako jednotlivec, protože všechno ostatní bylo sdíleno telepaticky. Všechno ostatní, jak si bylo známo, ten kmen nebyl velký. Tam nebylo složitý jako být v poli vědomí toho kmene. Pokud někdo něco říkal, tak říkal jenom to, na co přišel, nebo co se mu stalo někde jinde a co sděloval tomu kmeni. Takže samozřejmě i z tohoto pohledu je třeba připustit, že pokud sen se namáhá, aby se prodral skrze sféru naší percepce, tak k tomu má důvod. Je možná někdy dobrý připustit, že i ta manželka k tomu má důvod, když po 66. opakuje tu stejnou větu a manžel řekne, to už si říkala. Ona tomu bude říkat pořád, dokud on to neuslyší. A až on to uslyší, tak ona nebude potřeba to říkat, že jo? S tím snem je to velmi podobný. Já miluji jednu povídku od Arnošta Lustiga, nevím, jestli ji náhodou znáte. Tam je to nádherně ukázaný, jo? On vypráví o tom, že se dostal do koncentračního tábora se svým otcem. Tomu Arnoštovi tenkrát bylo 14, 15, 16 a otec už byl zkušený muž. A teď je tam zavřený na ten barák, že jo, za ten plot. A jednou se život hodně změnil, mnoho možností úplně zmizelo ze života. A ten otec měl postel vedle syna a vždycky, když usínali, tak se obrátil na toho syna a řekl mu, co ženu, už si nějakou měl? No, neměl. To bys měl. Tady nikdy nevíš, jako když život skončí. Měl by si se o to nějak postarat, kdyby si náhodou měl umřít, aby si o tohle nebyl ochuzený. Je to fakt jako dobrá věc, jako poznat ženu. Druhý den zase šli spát a otec. Tak co? Bylo něco? No nebylo. Až ten otec nasadil brouka do hlavy tomu svýmu synovi a ten si řekl, musím to nějak zařídit. V koncentračním táboře to asi není úplně nejjednodušší věc. Přesto se mu to po nějaký době podařilo a ten zážitek teda konečně měl. A celý den se těšil, až budou usínat, že to otci bude vyprávět. Protože se ho zase bude ptát. Takhle ulehli, otec se na syna podíval a řekl, dobrou noc. Proto je možno si představit, že ve chvíli, kdy sen nemá nic naléhavého, co by mi potřeboval sdělit, tak to skutečně mohu cítit jako štěstí. Mohu to taky, proto Sokrates říká, že to ten stav eudaimonion, ten stav, kdy jeho vnitřní hlas mlčí, je stavem, ve kterém on se cítí šťasten, protože to znamená, že je v souladu se svým vnitřním světem, se svým vnitřním prostorem. I indiáni říkají, máme rádi a milujeme období, ve kterém se nám nic nezdá. Protože jsme na své cestě, jsme na své ose. Hlas, Bůh, démon, to je jedno, jak tomu řekneme. Jung říká nevědomí, nekomentuje můj život. A tak teda si souhlasí s mojí cestou. Až něco bude zase dál, třeba proměnit, no tak se jistě znovu ozve. Užívám si tuto chvíli klidu a ticha. Chtěl bych říct, že také jsou lidé, kteří nemají sny ne z toho důvodu, že by jejich nevědomí bylo tak hluboce jaksi naplněno jejich konáním, ale v Evropě jsou také lidé, kteří sny nemají právě proto, že to, co by jim sny mohli sdělit, by bylo pro ně tak děsivé, že raději nasadí poměrně tvrdou racionální obranu a všechno, než ještě dřív, než to k ním dojde, tak to vytěsněj. Jo? Často se to děje lidem, kteří jsou třeba na drogách,
často se to, ptám se lidí, kteří řeší závislost na drogách, říkají mi, nepamatuju si sny vůbec. Sny jsem si začal pamatovat, když jsem z toho vyšel ven. Ale dokud jsem jel v rauši, tak prostě vůbec jsem to, ono je to asi potom, že když ten člověk takhle je v těchto těch stavech, tak zřejmě není velký rozdíl mezi tím, když spí nebo bdí, ono to bude nějaká bdělá mdloba, bych si tak typoval. Zvlášť, když to trvá několik let. Ale potom jsou i ty tvrdě racionální lidi, pro které samozřejmě to, co by jim nevědomí mělo říct, je natolik nepřípustné a nepřijatelné, že to k sobě raději opravdu nepustí. Možná bych řekl ještě jednu věc, která se mně zdá důležitá a stále stojí za zvážení. Existuje experiment, kde lidem bylo zabráněno v tom, to abych vlastně odpověděl na jednotlivé otázky, které by se mohly týkat právě této pochybnosti. V tom experimentu bylo lidem zabráněno snít. Je to zvláštní, zeptáte se, jak je to možný. Oni mohli normálně spát, ale protože sen je zvláštní chvíle, ve které dochází právě k propojení těch cest, většinou první sen přichází tak nejdřív 4 hodiny po usnutí. Výjimkou jsou ty denní spánky, takzvaná 20-minutovka. Říkají mi lidi, že tam mají někdy velmi silný sny. Jo? Tam nevím proč, ale tam funguje ten mechanismus trochu jinak. Ale většinou to trvá tak ty 4 hodiny, než se v noci ponoříme, aby mohl přijít sen. A naopak, tím, že jsme inhibovaní, tak se potom sny objevují častěji. A říká se tomu fáze rychlých očních pohybů, to proto, že v tom snu něco sledujeme. Často, když se měříte tělo a tělesní reakce, tak když se někomu zdá, že utíká před tím zvířetem, jak jsem řekl, tak skutečně v jeho těle se ty procesy odehrávají. Je to zajímavý, mozek vůbec nerozlišuje mezi tím, co jako my považujeme za skutečný a co je zdánlivý. Na obojí reaguje úplně stejně. Takže lidem bylo zabráněno, aby tato fáze proběhla. Jo? Když nastupovala REM fáze rychlých očních pohybů, tak byli probuzeni. Jo? Nedošlo k tomu sepnutí. A pak jim řekli, a teď zase klidně spěte. No. A když se to znovu blížilo, tak je zase probudili. A takhle teda experimentálně, lidi dělají velmi zajímavé experimenty, třeba s atomovými bombama, a tohle je taky zajímavý experiment. Promiňte, já musím teďka trochu odbočit. Já miluju jeden takový vědecký experiment, ke kterému došlo v Rusku. Tam jeden z největších, já to radši, my nám to vyprávěli rusky, jo, ale dneska už ruština není obecně známá. Největší sovětský učenec zkoumal blechu. Zkoumal ji tak, že jí utrhl nohu. Potom jí položil na stůl a řekl, blecho, skoč. A blecha skočila. Ten učenec vykouřil cigaretu, vypil kávu, trochu popřemýšlel a něco si zapsal do sešitku. A potom utrhl bleše druhou nohu a řekl jí, blecho, skoč. Ona skočila. On zase vykouřil tu cigaretu, vypil tu kávu, popřemýšlel, zapsal a takhle odtrhl bleše všech 8 noh. Když jí odtrhl poslední, položil jí na stůl a řekl, blecho, skoč. A blecha nic. Skoč, blecho, říkám. Blecha nic. Skočíš nebo ne? A blecha zase nic. Vědec vykouřil cigaretu, vypil kávu a potom napsal do svého sešitku, když bleše odtrhneme všechny nohy, ztrácí sluch. Takhle funguje naše věda. A tak tedy experimentálně vědci zkoumali, co to s člověkem udělá, když se mu zabrání, aby měl sny. Bylo mimořádně zajímavé, že těm lidem nechybělo nic. Měli jídlo, svoji práci, svoji zábavu, všechno, co potřebovali, kromě toho jediného. A to bylo snění. Po 4 dnech musel ten experiment být přerušen. Ne, protože někdo telefonoval. Ale protože ti lidé
už byli totálně dezintegrovaní, dezorientovaní, nebyli schopní vstát, nebyli schopní základních fyzických úkonů, byli odpojení od reality. Byli jakoby naprosto zdecimovaní. Zajímavý je, paralelně probíhal ten experiment i u zvířat teplokrevných, nějakých vyšších primátů, nebo nevím, s kým to zkoušeli. Tam teda jsme neměli pocit jako vědci, že, jo, že bychom museli... Tam šlo o to odervat bleše všech 8 noh, takže se pokračovalo a netrvalo to ani týden a ta zvířata pošla. Zemřela. To je zvláštní, že jo? Jako zdravýmu rozumu by se to zdálo opravdu podivný, jak může zvíře umřít, když má všechno, úplně všechno, jenom mu není umožněno snít. Já když jsem o tom uvažoval, tak jsem si říkal, zkusme si představit, že opravdu existuje jiný typ vědomí. Když se tomu říkalo božství, tak jsme s tím ještě neměli takový problém, že jo? Dneska s tím máme problém. Řeší se to pojmem univerzum, Tao, synchronicita, já nevím co. V každém případě je pro nás velmi podezřelé připustit, že je tu vyšší typ vědomí. Vyšší, jiný, rozlehlejší, objemnější. A že my svým životem, ale nejenom my, i ta zvířata, se potřebují čas od času, jak by to řekl programátor, nabutovat. Jo, jakoby resetnout, vypnout a nabrat jako ty nový informace. Jo, ty nový, to nový. Ono to najednou, víte, je to hrozný připouštět, že vesmír by snad mohl být opravdu živej. A že potřebujeme toto, abychom s ním získali spojení a abychom mohli dál pokračovat ve svých fyzických schránkách ve své existenci. A stačí nám vzít toto a my to už nemůžeme. Nejde to prostě, jo? Odpojíme se natolik, že ani životadárná energie už k nám vlastně neproudí. No? Je to prostě zvláštní. Takže tím chci říct, odpovědět na ty otázky, protože často to lidi říkají. To, že nemám sny, za A, vůbec není možný. Kdybych je skutečně neměl, tak zemřu. Za B, mohu si nebýt vědom snů, které ke mně proudí, protože si toho nechci být vědom, neboť nejsem zvědavý na nějaký jiný sdělení, než který mi říká moje ctěný ego. Nezajímá mě, že všechny ega říkají prakticky to samý. Už dneska už jich je 8 miliard a z tohohle pohledu říkají všechny to samý. Jak to říkala moje babička, že jo? Když mi jednou řekla, a víš, proč svět je tak špatný? Říkám, to teda fakt nevím. A babička to řekla. Řekla, protože nejsou všichni jako já. Byla dobrá v tom, že to uměla říct takhle nahlas a ještě opravdu tomu věřila. Jo. Ona, já to chápu, ona byla konfrontovaná hlavně s králíkama a s kozama. Ty neoponovali. Ale v zásadě zhruba bych řekl, že to je základní program každého ega. Jo, ono je, ten monolog, který to ego vede, jako nic jiného vlastně neříká. Takže samozřejmě, pokud mě jiný názor nezajímá, no tak k sobě nepustím ani sen, že jo, protože ten by byl zřejmě první, který by tomu oponoval. A potom ta vzácná chvíle pro lidi, kteří už se projevy svého nevědomí zabývají a kteří jsou v nějakém kontaktu se svojí duší, tak ta vzácná chvíle, kdy skutečně mi moje nevědomí dopřeje klid a řekne fajn, na cestě k cíli je 1000 schodů, ty jsi z nich vyšel už 26. Odpočin si. A neboj se, my tě nebudeme teď trápit těma 1000, to si ráno nebudeš pamatovat. Jsi na úžasném 26. schodu. Raduj se. Jo? To je vlastně, to je, řekl bych, určitý druh milosrdenství. Druhá věc, kterou bych ještě teda k tomu dodal, jak si asi potřebujem si ji uvědomit, než bychom se tím prakticky začali zabývat, je ta, že sen má svůj vlastní jazyk. Už jsem to tady několikrát dneska, vlastně už jsem se toho několikrát dotkl. Jazyk snu zaprvé není lineární. Není prostě lineární. Já vím, že když se tohle řekne, tak to vypadá jako cizí slovo, který mu nikdo nerozumí. Ale v zásadě bychom mohli říct, že linearita je jedna z největších pastí,
kterou jsme se na sebe vytvořili, protože linearita pěstovaná posledních 300-400 let říká, že svět je takzvané časoprostorové kontinuum ovládané zákonem kauzality. Kauzalita znamená, co vlastně znamená kauzalita? Že příčina vyvolává následek. Takže tato příčina vyvolává tento následek. A tomu opravdu věříme. Potíž je v tom, že existuje nelineární svět, kde vše se děje zároveň, vůbec to není, dokonce Číňani, který tohle to vůbec, jako naše přesvědčení, oni se tím nenechali zvyklat, oni jdou tak daleko, že říkají, ne, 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 ve skutečnosti si následek hledá svoji příčinu. To je zajímavější úvaha. Všimněte si, jak je pro nás komplikovaná. Jo, protože my jsme vychovaní a naučení tak, že příčina vyvolává následek. Že by následek si vyvolával a hledal svoji vlastní příčinu, to si možná myslí Číňani. A že sen nerespektuje lineární uspořádání, to je pro nás velmi podivný a nepříjemný, protože my lineární uspořádání je skoro jediný, co nám dává smysl, že jo? Jo? Nějaká posloupnost. Příčina, účinek. Druhý, co je potřeba mít na paměti, když zkoumáme jazyk, který mluví sen, tedy duše, že tento jazyk vznikal možná před stovkami milionů let, když se na této planetě objevili savci. Aspoň tak se to zdá nám, že savci, tedy teplokrevní živočichové, jsou schopni, a taky ostatní teplokrevní živočichové, jsou schopni mít sny. Tak se to jeví, tak to vypadá. To znamená, že si zkusme představit, že jazyk snů je takhle pradávnej a prastarej, zatímco náš jazyk má nějaký 10 000, maximálně 100 000 let vývoje. Takže první, Jung má někde krásnou větu, on říká, zkusme si představit, že sen je starý egyptský nápis, který jsme vyhrabali v písku, ani nevíme, jestli je celý, a samozřejmě, že mluví jazykem, který je pro nás jakoby nesrozumitelný. Je nám vlastně jakoby neznámý. A já teda jsem dospěl na základě zkušenosti k tomu, že on není tak neznámý, ale je tak velmi prostý a tak velmi jednoduchý, že naše složitá mysl mu nerozumí. Uvedu zase příklad. Já ho uvádím rád, mně se zdá, že je velmi přesný. Přijde ke mně klientka a říká, myslíte si, že bych mohla vážně trpět incestem? Říkám, z toho si nic nedělíte. Incestem tady netrpí asi dva lidi na planetě. Jinak všichni žijeme v incestu. Počkejte, jako, jak to myslíte? No, žijeme v infantilních vztazích. Podívejte se, kolik synů je infantilně závislých na svých matkách. Kolik dcer je infantilně závislých na svých otcích. Kolik mužů hledá matku ve své ženě. To všechno jsou incestní vztahy. To neznamená, že otec ve sklepě brousí svou dceru. To se děje velmi výjimečně a skoro bych řekl, že kdo má k incestu možná nejdál. Ve skutečnosti incest je obraz starý 10 000 let a svým způsobem ukazuje na něco, co v člověk ve své pudovosti prostě má. Jo? Existují po téhle stránce dva pudy, jednomu se říká exogamní a jednomu se říká endogamní. Endogamní říká, hledej svoji partnerku a svého partnera co nejblíž. To znamená, dcera chce otce, matka, syn chce matku. To říká endogamní pud, to je pud. Pak je exogamní pud a ten zase říká, hledej svého partnera nebo svoji partnerku co nejdál. V cizině. V cizinku. A jaký je uspořádaný společenství? Podle toho vlastně žijeme. V našem světě zvítězil exogamní pud. Jo? My dneska jsme každému cizincem v podstatě. Velmi, velmi si jako vzdálení. A proto endogamní pud byl potlačen a ten se objevuje z nevědomí prostřednictvím incestních představ a fantazí. Jo? Prostě je to celkem logický, nekomplikovaný. Takže jsem si myslel, že jsem klientku uklidnil, když jsem jí řekl, vůbec, jestli máte něco, jestli je ve vás něco incestního, nebojte se,
to máme vlastně trochu tak trochu všichni. No, nezdálo se mi, že by byla hnedka uklidněná a říkala, no, víte, já jsem měla sen, ve kterým jsem měla sex se svým bratrem. No, to je teda věc. A mohla byste mi něco vyprávět o vašich vztazích se svým bratrem? Ono to není složitý, říká ta dáma. Posledních 25 let jsme nemluvili spolu, protože když jsme řešili dědictví, ukázalo se, že bratr je pěkný hajzl, chtěl mě vzít na hůl a od té doby já se s ním nebavím. Říkám, ale tak mi teda vysvětlete, proč se vám o něm zdá jako tenhle sen. A ona říká, no, poslední setkání proběhlo před měsícem a k mému velkému překvapení se mu bratr omluvil za příkoří, který mi způsobil a řekl, že vztah, který má se mnou, jako se sestrou, je pro něj daleko významnější než nějaký dědictví a že navrhuje nějaký jiný uspořádání. Já říkám, aha, a poté se vám zdal tento sen? Ano, poté. No tak, to je snad, jako, to snad není komplikovaný. Jak není komplikovaný? Já nechci souložit se svým bratrem. Říkám, když s ním taky nesouložíte. Jak vám má sen jinak říct, že mezi váma došlo ke spojení? Jak vám sen má jinak říct, že jste vyladěni na stejný rytmus? Jak vám sen má říct, že mezi váma se konečně zase probíhá harmonie? Jo? Něco vlastně, něco společného. Sen nezná termíny typu sociální rovnost anebo genderová korektnost. Než se sen naučí pojmy genderová korektnost, tak tahle civilizace tady nebude. Tady budou běhat veleještěři a těm se bude zdát o genderové korektnosti. A nebudou vědět, co si o tom mají myslet. Podobně je to v tuto chvíli. Sen, který vypráví, který chce něco sdělit, použije prostě jazyk, kterému by zřejmě daleko lépe rozuměl křovák. Protože není komplikovaný, protože jeho mysl není složitá a rovnou vidí, že tam si lidi rozumějí. Jestli je to bratr nebo sestra, to řeší až jako na druhém místě. Protože v tomto případě prostě mluví touto řečí. Jo? A měli bychom teda, pokud chceme sny vůbec se jima zabývat, tak bychom měli připustit, že jazyk, kterým sen mluví, je spíše jazyk tak prostý, že člověk musí zapomenout asi na 99% toho, co ví a co si myslí a vrátit se někam do dětských let a potom tomu bude rozumět hned. Úplně hned. A úplně bez problémů. Bez jakýchkoliv komplikací. A kdyby snad ten intelekt chtěl ještě nějaký jiný návod, tak bych asi ukončil ten výklad, než se pustíme do debaty, ukončil bych ten výklad ještě jedním takovým poukazem, který se mi zdá být zajímavý. A myslím si, že je dobrý ho vzít taky na zřetel. Je velmi zajímavý, když zkoumáme sen nezaujatě a čistě technicky, a můžete jich zkoumat desítky, stovky, tisíce, tak nakonec můžete dospět k určitému zvláštnímu zjištění, že sen se nápadně podobá divadelnímu dramatu. Ne těm, který dneska běžejí v Hollywoodu. Spíše mám dojem, že to drama, které ten sen sleduje, nebo tu stavbu, kterou sleduje, že se podobá klasickému řeckému dramatu. A to myslím, že i v těch žánrech. Je to jak komedie, tak tragédie. Někdy i tragikomedie. Ale mluvím teď hlavně o té stavbě. Protože pokud budeme sen sledovat a chceme mu porozumět, tak je skutečně dobrý porovnat ho se stavbou klasického řeckého dramatu. Vím, že když jsem o tom naposledy mluvil s profesorem Vyskočilem, který mu zanedlouho bude 90 let. Tomuhle tomu Nestorovi, český psychologie stejně jako divadla. Takže ten se tím velmi zabýval a říkal, víte ono, ty Řekové, to drama, to nemohli vymyslet oni.
Já mu říkám, proč si to myslíte, když se tomu říká klasický řecký drama? No, to jo, to se říká. Ale víte, ono se to u nich objevilo bez vývoje a rovnou dokonalý. To museli od někoho přlehnout. To si museli od někoho vzít. No Bůh ví, kde to vzali. Jo, nevím, jestli někdo na to někdy bude dávat nějaké odpovědi smysluplný, ale rozhodně se mi zdá, a to je třeba moje vysvětlení psychologické, že skutečně vzali tu stavbu ze snů, protože ve snech, jak říkám, sníme miliony let a svým způsobem je to nevědomně v nás zakódovaný a ta řeč toho dramatu je podobná řeči snu a proto ji taky hned rozumíme. Jo. Když se na to podíváte úplně jednoduše, tak prostě každý sen má expozici. Expozice je úvod, stejně tak jako v každém dramatu musí být prostě úvod. Bez úvodu to jako nemá žádný smysl. Bez úvodu nevíme, o čem to bude. O čem se bude vyprávět. Jo. Proto je nutno, aby expozice dávala smysl a tematizovala vyprávění. Jo. To znamená, ten první obraz, jo, teď většina lidí na tohle to říká, jak já vím, že je to první obraz? Usnu. Říkám, to vůbec neřešte. Sen běží 24 hodin denně. Jo, to je nějaký, jako, to je nějaká zpráva, kterou, proč myslíte, že mniši meditujou, aby se naladili na tenhle ten jazyk, že jo? Ale to neřešte. Sen mluví k vám a proto k vám mluví ten první obraz, kterýho vy jste si všimli. Tedy přicházím k domu, vím, že je to můj dům, ale nepoznávám ho. Nevypadá jako můj dům, je mnohem větší a je mnohem zajímavější a zdá se, že je i starobylejší. To je expozice. Jo? To je expozice a ta rovnou říká, v tomto snu se budeme zabývat podstatou vaší osobnosti. Ten sen je obraz vaší osobnosti. Vy si myslíte, že žijete v paneláku 28 metrů čtverečních, že se každý večer zaháníte do sprchového kouta a vaše duše žije v tomto prostoru. A potom přichází zápletky, peripetie. Vstupuju do domu, teda takhle, chci vstoupit do domu. Dveře jsou zavřený. Je někde klíč? Hledám klíč. Najdu klíč. Vstoupím dovnitř. Dům je ještě větší, než jak vypadal zvenku. Jsou v něm bezpočty místností. Procházím místnostmi, říkám si, je to možný? Tady je místnost, ve které se hraje divadlo. Tady je místnost, ve které se píšou knihy. Tady je místnost, ve které se vychovávají děti. Co to je? To všechno jsou potenciály, když to potom zkoumáme, který ta žena nebo ta bytost už nějakým způsobem žije. Už je nějak rozvíjí. Sen jenom říká, nemyslete si, že to má nějaký limit. Jo? Každá z těchto aktivit je bez hranic a bez konce. Samozřejmě přichází časem k místnosti, do které se dostat nemůže, žádný klíč najít nemůže, zevíř se ozývají pod divný zvuky, dokonce má dojem, že by tam mohlo být nějaký divoký zvíře. A v tom sen končí. Máme expozici, máme zápletky, peripetie, no a máme, tohle asi není happy end, ale rozhodně máme nějaký vyústění. Jo? Máme nějaký vyústění, máme nějakou eskalaci a máme tam to, jak si ten konec. Jo? Jsou ještě některé sny a to se mi líbí, mám dojem, že tomuhle se to je takový kataklizma, že jo? Takový jakoby vyvrcholení, respektive totální neprůchodnost, záleží na tom, kam ten sen jako vede. A potom někdy ve šťastných momentech přichází ještě i katarze. Jo? Po týhletý apokalypse, po tomhletom jako ukončení, nebo vyvrcholení, nebo zneprůchodnění, to znamená, dál už to nevede. Marie Louise von Franz dokonce říká, že sen většinou končí tam, kde končí naše možnosti, naše potenciály, respektive rozvinutost našeho vědomí. Jo, proto tomu dál už nerozumíme. Nevím, jestli jste někdy zažili, když k vám mluví bytost z vyšší dimenze, tak vy v tu chvíli rozumíte úplně všemu,
Pak se z toho probudíte a říkáte si, jo, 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 vysvětlovala mi, jak vesmír je stvořený. To teda si pamatuju, jo, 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 a jo, jak je vesmír stvořený. No a jak je teda stvořený? Tam mám mlhu. Jo, protože dál nesahám, dál nemůžu, dál mě to prostě nepustí. A jak říkám, jsou ještě některé případy, mám je radši než ty běžný, když se dojde ještě i ke katarzi, protože tam už se zdá, že ten člověk pracuje natolik vědomně, že se propojuje. Jo, že ty dvě úrovně, které jsem tady na začátku ukázal, se vlastně propojují. Takže pokud se na sen budu dívat tímto způsobem, tak mně může se stát, že nejenom, že mu začnu rozumět, ale že v jistým smyslu ho začnu brát jako fenomén, který patří k životu, který má nějaký uspořádání, který přináší hlubší moudrost a samozřejmě, když bych to řekl velmi, velmi jednoduše, který reprezentuje studnu, která má velmi, velmi hluboký pramen a z této studny já můžu se občerstvovat svůj život a vlastně ho někam doplňovat. Pardon, já teda musím tady počkat na zvony, to jako... Se omlouvám, že jsem je nenechal vyznít lépe. A oni ještě. Chvilku nám ještě k tomu něco řeknou. A já si myslím, že já svůj výklad nemůžu ukončit jako na lepším místě. Protože ten moment, ve kterém člověk svoje vědomí otevře natolik, že se spojí s něčím vyšším, hlubším, rozlehlejším a říkejme tomu klidně duše nebo duch, tak je momentem, ve kterém začíná dialog. Můj kolega Jaroslav Dušek tomu říká nekonečný potenciál. Teprve tehdy si člověk začne uvědomovat, že jeho život není to, že chodí do práce a to, že se hádá s dětma nebo s manželkou, nebo se šéfem, anebo že na sociálce ho zase poslali do háje, protože ho předběhlo 10 cikánů. Ne, to není život. To je to, co naše potenciály ubíjí. To je to, co naší pozornost směřuje k nesmyslům, k něčemu, co nedává, kde neproudí ta voda, kde neproudí ten život. Ale když obrátíme pozornost k tomu, kde skutečně život běží, kde skutečně je jeho zdroj, tak potom můžeme začít vést ten dialog směrem k tomu nekonečnému potenciálu. A jsem přesvědčený o tom, že babiče se omlouvám, že ten, kdo si sedne s tou knihou, která je blízká jeho srdci a ponoří se do rozjímání a dostane se do stavu, který mu dneska psychologové začínají říkat flow, a myslím, že to je krásný stav, kdy plyneme tím vědomím, tou pozorností a tou kontemplací, plyneme svým vnitřním prostorem a najednou přijdu domů a místo toho, abych svojí manželce dal kázání o výchově dětí, tak se na ní prostě usměju a ona řekne, co je, stalo se něco. Vyděsí jí to, protože už to 20 let nezažila. A já řeknu, ne, nezdá se ti, že je dneska nějak tak pěkně. Co kdyby jsme se šli jenom projít? Vypadá to možná, že to je málo, ale já bych řekl, že tam někde se teprve potkáváme se životem, že tam někde i tím nasloucháním těm snům se vlastně můžeme nechat inspirovat. A jo, je možný, že sny nám zprvu budou přinášet velmi nepříjemné věci. Je možný, že ten Milan v tom sklepě objeví něco, na co si myslí, že není připraven. Je možný, že až ta paní ty dveře otevře, tak se na ní vyvalí nějaká příšera a bude jí chtít sežrat. To všechno je možný. Ale přesto je to mnohem blíž realitě, než to, o čem jsem mluvil předtím. Složenky, hádky, konflikty a nějaký typ vyděračství, který je tak rozšířený v našem světě. Tak bych se chtěl zeptat, jestli k tomu pokusil jsem se v rámci svých možností to maximálně zjednodušit. Omlouvám se těm, pro který to je málo. Samozřejmě tohle je chvíle, kdy je možný to rozšířit, prohloubit, nějakým způsobem doplnit.
omlouvám se i těm, kterým to zase naopak připadá nesrozumitelný, jo. Ono to není tak jednoduchý. Nejsme tady vědecký sympozium. Takže jsem se pokusil to přiblížit právě každému, kdo s tím může mít nějaký kontakt, a se s ním máme kontakt jistě všichni. Pokud to aspoň trochu pomůže člověku, který si řekne, no dobře, mám doma už 5 snářů, jak to říkala moje babička, jo, ta ani snáře neměla. Vždycky obovala, když se zdálo o kalný vodě, tak obovala celou rodinu. Kalná voda. A hledala ten problém a asi na 6. telefonát konečně zjistila, že malý Jiříček má jako horečku. Já jsem to věděla. Mně se zdálo o kalný vodě. Jo. Ale uklidnilo jí to a už měla potom klid. Jo. Takže samozřejmě neberu nikomu jeho snáře, ale kdyby náhodou někdo dostal chuť zabývat se tím osobněji, konkrétněji, tak toto jsem se pokusil nabídnout jakýsi manuál, obecně použitelný a samozřejmě velmi obecný. To já jsem si toho vědom. Ale jak říkám, teď to můžeme třeba upřesnit, rozšířit, doplnit, vyjasnit. Ano? Jak poznáme, jestli nás sen žádá nebo informuje? My jsme měli, je vidět, že nepamatujete úplně komunismus. My jsme na to měli, myslím, v pátek nebo v sobotu večer takovou relaci. Federální bezpečnost hledá, pátrá a informuje. A major Jirsák, který to uměl skvěle vždycky jako nahodit, tak jsme to jako dobře potom poznali. Jako kdy se pátrá, kdy se informuje, kdy se hledá. A připomněl jste mi vtip. Nevím, jestli se vám bude líbit, ale mně přišel teda v něčem takový jako drsnější, ale jako je docela vtipný, jak přichází nějaká policejní hlídka a tam 3 cikáni kopou do nějakého skinheada. Ten leží na zemi a policisti to pozorujou. A skin, už mu to připadá dlouhý, jako, a volá na ně, no co je, jako, nezakročíte. A oni říkají, no nevíme, no, pomáhat nebo chránit. Můžete si ty postavy i otočit, jo, podle svý rasový příslušnosti. Ale já bych spíš, vy jste řekl, jestli mě pomáhá nebo jestli mě informuje. Žádá. Já vlastně přesně nevím, v čem je ten rozdíl pro vás. Jo, buď mi prostě jenom informuje o tom, že něco je, bude, anebo mě přímo říká, ať něco konám. Jo, tak teď už tomu rozumím trochu líp. Mohl bych vám říct, jakože obecně platí jedna taková zásada. Vždycky, když mám dojem, že bych něco měl udělat teď hned, řeknu vám příklad. Chlapec se rozejde s dívkou, je toho plnej. Najednou je toho hodně, co by jí chtěl sdělit. Je to velmi naléhavý. Kamarádi mu říkají, hele, teď to nech to uležet. Pak jí to klidně můžeš říct, jo. A on, ne, tohle jí musím napsat teď hned. Jung tomu říká, že člověk je téměř posedlej nevědomím. Všechno, co musím řešit hned, neodbytně, naléhavě, velmi impulzivně a emotivně, je moment, ve kterém se mě zmocňuje nevědomí. Nevědomí žije mimo čas a mimo prostor. A ve chvíli, kdy se mě zmocňuje, tak mohu mít skutečně dojem, že mě vyzývá k tomu, abych něco teď okamžitě udělal. Mám hodně rád příklad, který se neuvádí tak často, dočetl jsem se ho v nějakých jako dost odlehlých pramenech, o Mojžíšovi, který mu, když ho poprvé navštívil Bůh, řekl mu, skrze tebe budu mluvit, tak Mojžíš udělal velmi chytrou věc. Stáhnul se do jeskyně a 10 let tam rozjímal o svém životě.
Já bych řekl, že ten sen, v kterým mu to, se tohle objevilo, ho naléhavě k něčemu vyzýval. Možná, že kdyby hned druhý den přestoupil přes svůj kmen a řekl, tak podívejte se, teďkon k vám mluví Bůh, to nejsem já, a říkám vám, jako tohle, tohle, tohle a tohle. Je dost možný, že by nevykonal práci, kterou vlastně nakonec vykonal. Dokonce indiáni říkají, bojovník by měl umět desítky let mlčet. To proto, aby potom mohl svému kmeni sdělit něco, co dává smysl. I oni to jakoby vědí. I oni vědí, že impulzy, které přicházejí z nevědomí, mohou být velmi naléhavý a mohou skutečně připomínat výzvu. A když tuto výzvu, když na ní nastoupím jedna ku jedný, já tomu říkám doslovnost, to znamená, něco přichází a já s tou doslovností to dorealizovat, tak může dojít k dost velkým problémům. Neboť, jak jsem se tady snažil vysvětlit, sen používá symbolickou, obraznou řeč a to, co přichází v podobě jakoby výzvy, může být velmi matoucí a proto starí alchymisti, a to se mi teda moc líbilo, říkali, jistě, alchymista pracuje na tom, aby k němu duch začal hovořit, což se dřív nebo později zřejmě stane. Avšak na první zakokrhání kohouta rozhodně nereagujte. Ještě ani na druhé. Až když kohout zakokrhá po třetí, pak byste měli něco dělat. Jo? Jestli to je trochu srozumitelný, já bych pro čistě technický klid bral všechno jako informaci. Pokud to budu brát jako výzvu, tak se mi může stát, že to nepochopím a že se s tím minu. Protože, jak říkám, zpráva je symbolická a mě může někdy trvat velmi dlouho. Jung psal o některých snech, které se mu zdály v dětství a psal o nich, když mu bylo 70 a říkal, ještě pořád nevím, co mi ten sen vlastně opravdu říká. Už tomu trochu líp rozumím, už trochu líp to chápu, ale netroufnu si říct, říká mi to nebo ono. Jo? A já to říkám z toho důvodu, že znám poměrně dost lidí a ono je to logický, jo? Když začnu komunikovat s nevědomím, velmi rychle se dostaví stav, kterýmu se říká inflace. Úplně nejlepší je, když chlapík prostě po první konzultaci u analytika se dozví, že sny fungují, že sny něco říkají, dokonce i o jeho manželce a tak dále. A přijde domů s velikým větrem v plachtách, a všechno to vmete týženě konečně do tváře, protože zatím jsem si to jenom myslel, ale teď už to vím. Řekl to i můj analytik. Analytik nic takového neřekl samozřejmě. On si z toho jenom vyzobal právě ty dvě věty. Ještě je musel hodně jako přeházet tyhle ty příslovce a podstatný jména, aby tu větu mohl říct. A to řekl i on. On to řekl. Ne, že rozumíš, jako já jsem si to jenom myslel, ale teď už to vím. A tak ti říkám. Takhle. Děláme to často v situacích. Ta inflace je moment, ve kterém právě nevědomí přehlasuje vědomí. Já jsem tady v podstatě mluvil o situacích, které jsou daleko běžnější, kdy vědomí je tak bohorovný, že nevědomí ani nevnímá. Ale existuje opačný extrém. Existuje extrém, kdy vědomí najednou odšpuntuje, jo, ty dveře se otevřou, zvíře vyjede, prostě tamhle něco otevřete ve sklepě, tam jste překvapený, kolik toho tam je. A najednou se nevědomí převalí přes vědomí a lidi mají pocit, že musí jednat neodkladně, že už včera bylo pozdě. Já jsem říkal jednou ten příklad, radši ho zopakuju znovu, o muži, kterému takto bylo řečeno, že než slunce vstoupí do zenitu, jeho dluhy musí být splacený. Tak je to informace nebo výzva? Já v souvislosti s vaší otázkou, a ten muž to taky tak bral, by to byla výzva. Takhle on to pochopil, byl takhle disponovaný. Takže jeho druhý den vypadal velmi zajímavě. Jo? Prej to vyvrcholilo tím, on mi to líčil už post factum, že svoji matku
80letou hnal přes půl Prahy kvůli knize, kterou měl od někoho půjčenou a řekl jí, musíš to vrátit, než bude 12. Jinak jsem ztracený. Jo? To je neštěstí, neštěstí doslovnosti, kdy člověk vlastně nechápe, že to je úplně stejný, že jako kdybyste se řídili jedna ku jedný tím, co vám někdo řekne. To prostě nikdy nemůžete udělat. Jo? Vy musíte samozřejmě brát, ano, vyslechnu to, co mi říká nevědomí, vyslechnu i to, co mi říká vědomí, a potom musí vzniknout třetí kvalita, která vzniká z toho dialogu. A to je to novum, to je to, co tu ještě nebylo. Jo, jako zhodnotím to, co mi říká nevědomí, a trochu reviduju to, co jsem si doposud o té věci myslel. A tak se mi otevře nová cesta. Takže technicky vzato bych bral raději každý sen jako informaci, a když mě to zvedne ze židle, tak se čtyřikrát nadechnu, na tu židli si sednu zpátky a jako ten Mojžíš tam budu sedět, dokud se fakt nějak jako, dokud to nevyvane prostě. Protože může být téměř jistý, že pokud v tomhle stavu něco udělám, tak toho budu později litovat. Takhle lidi jdou do ulic s klackama a vždycky jako svrhnou hnusnou vládu a dosadí si možná v tu chvíli zajímavější, ale počas je úplně stejně hnusnou. Protože jako, když někoho si vsázíte nahoru, tak se vůbec nedivte, že se z něj časem stane prostě kreatura, když žije ve světě, který se netýká vůbec reality. A pak se lidi jenom divějí. Jo, stejně tak jako muž, najednou pohnut s svatým hněvem, rozbije celou domácnost a druhý den tak na to kouká, vyhověl volání, vyhověl výzvě, pak trochu vystřízlivěl, najednou je přivázaný k lůžku, naschle. Najednou je přivázaný k lůžku a musí trochu zase počkat, no, než bude ho znovu moc jednat. No. Takže jak říkám, já to vnímám takhle. Dokonce ani nemám dojem, ani v ten moment, kdy nevědomí úplně jako je vzedmutý a říká, že okamžitě se musí jednat, tak přesto bych řekl, že ten krok bych měl udělat já. Já vám to říkám i proto, že jsem zažil dost lidí, kteří se takzvaně probudili. A každý člověk, který prožije procitnutí z dlouhého spánku, tak první, co zažívá, je děs z toho, co se děje na té planetě. To je první, co všichni zažívají. A podobně jako Jan Křtitel volají, kajte se, soudnej den se blíží. A děje se to ve 20. století stejně jako v 19. a stejně jako se to bude dít, protože to je stav určitýho vzmachu, ve kterém se ten člověk ocitá. A je to, řekl bych, i jistý druh ztráty příčetnosti. A s každým, s kým jsem mluvil o tom, když prošel tím procesem, tak říká, dneska už to vím. A ponechávám lidem jejich prostor. Ať si každý žije, jak chce. Ať si každý žije podle svého srdce. Ale pokud by vyhověl tomu volání, tak to je velmi rychlá cesta i do ústavu choromyslných. Teda, no. Což je možná ještě ta laskavější varianta. V horším případě se páchají hromadný sebevraždy. Ano. To znamená, že vy byste doporučoval věnovat větší pozornost těm snům, který se opakujou, jako brát je jako prvořadý vlastně, že momentálně je to, co je potřeba řešit. S tím naprosto souhlasím. Technicky je to určitě to nejlepší a samozřejmě je třeba připustit, že člověk vlastně radši rozbije vlastní domácnost, než by třeba přestal pít. Bych to řekl jednoduše. A přitom jeho sny ho opakovaně informují o tom, že by to skutečně bylo mnohem lepší. Jo. Je to fakt a vlastně i proto asi ta jedna z nejhlubších moudrostí říká, že méně znamená více. A je to možná, že opravdu je to velmi zvláštní,
Opakované sny nás upozorňují na něco, co bychom mohli a měli už udělat, zatímco tyhle ty, řekněme, větší obrazy, mohutnější, o spáse lidstva, ukazují na naši pošetilost mnohem víc. A možná, nevím, jestli znáte ten zvláštní zvyk, hodně klientů mi o něm vypráví, já to taky moc dobře znám, mám dělat práci, do který se mi moc nechce, a tak uklidím byt, naštípu dříví, vyvenčím psa, to všechno už mám dávno hotový, a přitom si říkám, no ale měl bych si sednout a napsat to prostě. Poněvadž, když to neudělám, tak se to nestane, že jo? A říkám si, no, to je pravda, ještě si udělám čaj. Jo, takže to je asi to podobný. Jo, svým způsobem opakované sny mě budou upozorňovat na to, co je, neříkám, že nejsnadnější, ale co je nejnaléhavější. A možná, že tady by bylo dobré upozornit i na to, co někde říká Jung, a je to taky vyzkoušený, že cesta, nejkratší cesta k tomu, aby si člověk zlepšil svůj život, vede skrze to, k čemu má největší odpor. Pokud cítíte, že k něčemu opravdu máte velký odpor, tak si můžete být skoro jistý, že to je to, kudy vaše cesta teď právě vede. Jo? Proto je hezký, že ta mnemonička prostě se postaví a něco jako sděluje. I když to neumí, nezná, je to pro ní nová chvíle, zcela jistě se v tom necítí úplně dobře, ale místo toho, aby na výzvu otce utekla a schovala se na záchodě, tak si tady stoupne a něco vám sděluje. A tudy ta cesta vede. Jo? Dělat i, myslím, že se tomu dneska říká opouštět komfortní zónu. Jo? Každá doba má proto svůj termín, tak dneska je dobrý opouštět komfortní zónu. Ještě k tomu je nějaký? Ano? Tam probíhá jenom stále. Aspoň já to tak vím. Jo? Tady je otázka, když usnu, jsem tedy dříve. Je to otázka náhodného výběru. No, tady světa se podaří. Protože já to vidím tak, slovy, že to jsou takhle hrozně paralelní vzpíry, nebo slovy, když je jako Marce Mejl má tisíce pokoj. Jo? Čili pokaždé se usnu v jiném příběhu. Má zde reálie, nebo nižší reálie, a to je jiné. Ale jsem tam. Ale vy jste mě pomůžet, že ocitnu se uprostřed příběhu. Není to, že to má začátek a konec. Já se ocitnu, když pocítám se v tom snu, ten příběh je. Jo? Probudím se, ten příběh pokračuje. Vím, že to pokračuje celý den, to nevědomí, ty příběhy tam je. Ale co se chci předtím? To je otázka. Měl jsem do těch tělesných projevů. Když se ocitnu v tom snu, buď jsem pozorovatel, nebo jsem zvědný propojený. To znamená, že ta osoba, když jsem propojený, když se mě i tam dotkne, já to cítím na svém těle. A když ta osoba v tom snu zemřela, zemřu já v skutečnosti, pak bych řekl jen sen. Ale jen takhle na to, pak bych řekl sen, ale o tom byl. Skutečnosti. A já jsem se, že na věku to nemám se.
Tak já jsem se musel znovu položit do toho snu, odrazit se od toho dna, vyplavat na vrch, nadechnout se, a pak jsem se nadechl ve skutečnosti. Čili, jestli to je možné právě, ono by to padají se toho lidka o země, umrtí ve snu, jako ve spánku, že člověk zkrátka v tom snu je s někým propojený. A jestliže dokáže v tom snu se osvobodit nějakým způsobem nebo prosiknout z toho snu dřív než zemře, je právě toto se může tam nemluvit. Nebo jestliže je to, je to možné, jít na to v konvele, no, nejde tam jako ve stáří, nejde, ale že v tom snu, žlutu v tom snu, se to jsou propojený, jestli můžu být ve skutečnosti. No, já si vždycky říkám, když se ozve takovýhle dotaz, kolik lidí v sále je tím zaujato, kromě vás. Tohle přesně řešíme na konzultacích. Při velmi jako intimním, individuálním setkání. Vedeme často rozhovory, které se mně zdají nesmírně zajímavý, ale jsem si téměř jist, že 90 lidí ze 100 a možná 99 lidí ze 100 by o to neprojevovalo ani sebe menší zájem, když by měli dojem, že se jich to netýká. A ani by tomu vlastně úplně nerozuměli. Jo, takže já to chápu, to, co říkáte, ale řekl bych jako to, co z toho plyne, a myslím si, že to je zjevný, že je, že kdybyste se nepropojil, tak nám to tady nevyprávíte. Asi. Jo? Samozřejmě, že existuje něco, čemu se říká spánková paralýza. Je zvláštní, že se to v poslední době objevuje víc a víc. Nevím, jestli se dřív to nevědělo, anebo dneska se to opravdu objevuje častěji. Toto by byl určitý projev spánkové paralýzy, kdy vlastně jakoby moje vědomí je přítomno, ale moje tělo na mě nereaguje. Nereaguje na moje impulzy. To znamená, zase by vznikla otázka, kde v tu chvíli je moje vědomí? Jo, kde se nalézá? Já jsem slyšel o neuvěřitelném případu, kdy manželka přišla do bytu, ve kterém nebyla asi týden, její muž tam seděl v meditační pozici, úplně studený a nedýchal. No. A teprve, když ho pohřbili, tak si položili otázku, jestli byl skutečně mrtvej. On by nám o tom asi taky mohl něco říct. Jo. Stejně tak, jako když mnich někde v Tibetu na 3 roky zazděnej v jeskyni natolik inhibuje svoje fyzické pochody, že skutečně jako kdyby zastaví čas, nebo natolik ho zpomalí, že ani moc nestárne, jo? Že to běží jako jinudy. Když jsem teďka právě studoval tu knihu o té synchronicitě, tak tam přímo Jung cituje už středověký a řekněme renesanční myslitele, kteří říkají, duše a tělo jsou dokonale synchronizované systémy, které Bůh nestvořil jen tak, stvořil je synchronizovaně. To znamená, já bych spíš řekl, na mě to působí, že to, co tady vyprávíte, je nějaká odpověď na otázku, kterou vy si kladete a možná ji nemáte přesně formulovanou. Jo, jako bude to otázka podobného typu, kterou jste tady zkoušel formulovat, ale myslím si, že by mohla být mnohem jednodušší, až byste se jí skutečně dotknul a možná, že míří do těchto těch oblastí. Jaký je vlastně skutečný vztah mezi duší a tělem? Jak to vlastně je? Může to být tak, že duše si úplně odlítne? Jak říkám si, řekl jsem na začátku, Indové to mají jednoduchý. Duše a tělo jsou spojeny zlatou šňůrou, která může vést až na druhý konec vesmíru. To oni neřeší, jako jak je limitovaná. Ale říkají, že vlastně smrt, skutečná smrt, je rozvázání tohoto vztahu. Jo, je uvolnění tohoto vztahu. Tam už potom žádná šňůra není. Jo? Proto mrtvé tělo je vorost jiný než živý. Jo, v tu chvíli je to evidentní. Ale samozřejmě, že čím je v současné době, proto jsem to na začátku říkal, čím v současné době sledujeme větší a větší množství vlastně mimořádných úkazů, které se tohoto týkají,
tak ono to zřejmě napovídá, že budeme muset změnit paradigma. My vlastně budeme muset změnit paradigma, to, jak se na svět díváme. Ale mám obavu, že to bude trvat stovky let. Protože další stovky let nám bylo vysvětlované, že svět je trojrozměrný a že je řízený, jak jsem řekl, zákonem kauzality. Ale ono se ukazuje, čím dál víc se ukazuje, že princip synchronicity, který statisticky neuchopíte, protože je náhodný a protože statistikové ho vyhazují ze statistik, po náčím to kazí ty statistiky. Jo? Zázračný uzdravení nikde nenajdete. Že doktor, teď, jak to říkala ta paní, přišla za tím doktorem, který před 2 lety řekl, ať jde umřít domů, že má asi 14 dní. A takhle, nabídnul jí paliativní léčbu. Můžete umřít v klidu, u nás nebude vás to ani bolet. Jo? Paní nějak se to zdálo takový, úplně se jí to nelíbilo, tato představa. No? Tak šla domů, vylečila se. A když tam po 2 letech přišla do té ordinace, za tím doktorem, kvůli nějakému potvrzení, že jo, poněvadž žijeme tady v Blbákově a když nemáte potvrzení, tak prostě nemůžete třeba jako žádat o nějakou podporu, no co já vím, co potřebovala. No, tak sestra řekla, pane doktore, s touhle paní nemluvte, ta nespolupracuje. No. Kdyby spolupracovala, tak už je mrtvá, že jo. Ale bezbolestně. Je to ošetřený, jo. No, s touhle paní nemluvte, ta nespolupracuje. Takže, a to je případ, který se do statistik nedostane, ale synchronicitně je nesmírně zajímavý. A taky ukazuje na nějaký vztah mezi tělem a duší. Takže já za tou vaší otázkou cítím tohle. Jakoby toto byl zdroj vašeho zájmu a doporučuji vám, jestli vás to fakt zajímá, tak postupujte dál. A nevědomí vám zcela jistě bude ukazovat ty komnaty, které tam jsou, protože všude je neuvěřitelné množství poznání. Ale obecně je to tak, to teda nesouvisí úplně s vaší otázkou, ale mohlo by to třeba zajímat i víc lidí. Obecně je to tak, že smrt ve snu ani zdaleka neznamená smrt ve skutečnosti. Většinou je to smrt určitý úrovně. Určitý úrovně pohledu na svět, určitý úrovně vědomí. Ta musí zemřít, aby mohla přijít ta nová. Smrt jako taková se ve snech objevuje vesměs dost jinak. Jo, vypadá symbolicky dost jinak. A pokud by to někoho zajímalo, tak Marie-Louis von Franz napsala nádhernou knihu Duše a smrt, takhle se to přímo jmenuje. Jo, velice prostý název a velice jako hluboký dílo a nesmírně zajímavý, jo, který ukazuje právě, že v momentě, kdy tyto otázky začnete zkoumat, tak opravdu se vám ten vesmír začne otvírat. Jo, ona tam přímo říká, že když psala tu práci, tak její mrtvej otec za ní přišel do snu a řekl jí, pojď, já ti něco ukážu. A vzal jí na hřbitov, chodili takhle po těch náhrobcích, říkal, tady ne, tady ještě, tady, pojď se podívat sem. A koukali na ten kříž, začal svítit a nějaká duše takhle jako vystoupila ven. A on říká, vidíš, to je ta reinkarnace, takhle to vypadá. To je hezký, viď? Ona, no, to je hezký. A potom se loučili a najednou ona se ho ptá, a co tati, jsi šťastnej? Otec upadl do viditelných rozpaků a ona říká, co pak, zeptala jsem se špatně. No ne, já jenom si nemůžu vzpomenout, co to u vás znamená. Jo? Pak se nějak vzpomněl a říká, jo, jsem hodně šťastný. Já neměl čas hrát na housle, teď můžu hrát do Aleluja. Tak to je třeba. Jo? Takovýhle sny se najednou můžou odkrývat, ale například, jo, kdyby vás to zajímalo, tak sen, ve kterém byla jaksi oznamovaná smrt, je sen, ve kterém za velitelem přijde jeho totální podřízený Čičmunda a vede ho někam dolů. Pořád dolů a tam v nějaký garáži, kterou otevřou, leží mrtvej schnilej kůň. A tomu snícímu je špatně z toho pachu. A s tím se probudí. A to je sen, který věští jeho blízkou smrt. A věští taky to, že jestli si myslí, že byl velitel a někomu jako velel, takže v tuto chvíli jeho průvodcem bude ten, který mu čistil boty. Aby se to hezky srovnalo. Aby to, co bylo příliš nahoře, se muselo zase dostat jako trochu víc dolů, aby se našla ta středová poloha. Takže tam to třeba jen. Tak jo? Ještě to možná to byl Kastaněda.
snu, když vidíme své spící tělo a to bychom probudili, tak bychom chtěli. To píše Castaneda. Jo. No, já bych to souvisí přesně s tím, co říkal pán, jo. Když ve snu vidím svoje spící tělo a to spící tělo probudím, tak umřu. Pokud tomu věřím, tak určitě umřu. Otázka je, co se stane, když tomu nevěřím. Jo? Můžu to zkusit. No. Třeba se stane něco úplně jiného. Já bych pořád připouštěl, že každý žije ve svém vesmíru. Jo, ono je velmi komplikovaný, jako, proto se vzdáhám jakoby nějakých jako jednotlivých výkladů a držím to na té nejobecnější úrovni, protože z té si každý trochu může něco vzít. Když budeme mluvit o konkrétních jedinečných případech, protože rozumíte, to bych tady musel mluvit o komplexové úrovni a archetypové. A ano, mohli bychom zahájit seminář, teď bychom si dali pauzu na kafe, za hodinu bychom se sešli a takhle bychom mohli pokračovat klidně půl roku. A pořád bychom měli s tím pracovat. Jo? To, my jsme se tady toho jenom dotkli. To je opravdu jako velmi letmý dotyk. Ano? Pardon, pardon. Ano, ano, rozumím, rozumím. To jsou takzvaný lucidní sny. K tím se vrátím, ještě se zeptám, co jste chtěla vy? Já jsem se chtěla zeptat, mě se poslední dobu asi třikrát objevil nějaký sen a jsem se probudila a já jsem úplně měla takový živý pocit, jak kdyby se to stalo jako ve skutečnosti, jak kdyby to bylo prostě skutečné, ale jak kdyby prostě něco ve mně odmítlo připustit, že to byl sen, jo? Že jak kdyby jsem to vzala tak jako kdyby se to stalo v reálu. Když to byl sen, tak to bylo takový jakdy pocit, že jsem jakdy věděla, že se to stalo, ale prostě kdyby to probíhalo v rámci třeba snu nebo toho, kdy ta moje duše byla někde, ale že jsem to jako v sobě přijala jako realitu. Jo, říkáte, že když že jste zažila něco ve snu, co já to ještě řeknu pro ty, aby to třeba vzadu taky ještě někdo mohl zachytit. Pro ty, kteří, že vy jste jakoby něco zažila až jako hmatatelného, jakoby velmi reálného, přitom jste věděla, že to je ve snu, ale ten pocit nebo ten výsledný pocit byl, jakoby, že mezi realitou a tady tím zas tak velký rozdíl není. Dá se to takhle pochopit. Jo, jo, jo. No tak já si myslím, že to trochu souvisí i s tím, na co se ptal pán ohledně těch lucidních snů. Za A musím říct, že to, co jsem tady řekl už na začátku, že pro mozek impuls, který je mu promítnutý, vnímá jako realitu. Jo, takhle to je prostě. Jo. Tam není rozdíl mezi tím, jestli se to děje ve 3D, anebo v momentě, ve kterém jsem jakoby v astrálu, když bych to takhle řekl hloupě. Jo. A to, co jste se řekli, tím bychom asi mohli ten výklad ukončit. To je, někteří analytici říkají, že lucidní sen je vlastně určitým cílovým stavem, ke kterému jako vzpějeme. Protože lucidní sen je vlastně sen bdělý. Castaneda o tom taky vlastně mluví a říká, že to není přesně jen tak, jo, aby člověk se do tohoto prostoru dostal. Protože jsem se tady snažil ukázat, že na jedné straně máme nevědomí, svět neprobádaných, nekonečných možností, neznámých. Na druhé straně je svět vědomí, který dost často je od tohoto světa izolován, od světa nevědomí, a mezi tím je taková ta zvláštní buď bariéra nebo propast, taková překážka. Práh, tak jako tak je tam nějaký práh. No a tím, co jsem tady naznačoval, řekněme snahou a prací na zkoumáním snu, na analýze snu, na postupování, na propojování těchto úrovní, se odhaluje něco, čemu Jung říká transcendentní, nebo transcendentální funkce. Představme si ji jako most mezi dvěma břehy. Most mezi dvěma břehy téže řeky. My žijeme na jednom břehu, ale zajímá nás i to, co je na tom druhém břehu. A tento most je původně v každém člověku přítomen. Já jsem si dřív myslel, že ten most musíme jakoby budovat tou prací. Jo? Ne, ne, ne.
ten most je přítomen, děti ho mají krásně průchodnej, ale samozřejmě u dětí je to způsobený tím, že jejich vědomí je relativně slabý. Proto to tam krásně běhá. Jakmile naše vědomí posílí svoji luciditu, tak samozřejmě ta bariéra je jako tvrdší a potom už to jako tolik pěkně, hezky neběhá. A zvlášť, když tomu přestaneme i věřit. Jo. Takže lucidní sen je vlastně svědčí o tom, že proces individuační dosáhnul toho stupně, že mezi vědomým a nevědomým probíhá komunikace. Že je tam spojení a že je tam takzvaný raport. To je takový ošklivý slovo, připomíná takový nějaký nástup a hlášení, ale ve skutečnosti se tím v terapii myslí vlastně volné proudění informací z jedné strany na druhou. Kontakt, jo? Že došlo vlastně k tomu, že mezi tím už došlo ke spojení a k skutečnému otevřenému dialogu. A to, že to proběhlo, že tento proces vlastně už dosáhl určitýho stupně, poznáme podle toho, že máme takzvaně lucidní sny, to znamená sny, ve kterých právě už ten rozdíl mezi touto 3D realitou a mezi realitou, kterou prožívám ve snu, není tak příkrý, není tak ostrý. Vlastně bychom mohli říct, každý, kdo to někdy zažil, tak asi ví, o čem mluvím, že v tom snu mám podobně jako v bdělém stavu k dispozici vůli, možnost volby, nějakého rozhodování a zvažování. Jo, toto mohu začít uplatňovat i v tom druhém prostoru a tím samozřejmě se stávám daleko víc pánem svého osudu. Pochopitelně. Protože mnoho lidí, já znám případy, kdy jako cvičej cvičení, aby se dostali do lucidního snu a vyprávějí mi o tom někdy lidi, že když se tam poprvé dostali, tak byli velmi vyděšení. Protože pokud sleduju jenom sen, který ke mně přichází, a když bych to řekl tak hloupě, posílá mi ho duše, anebo Bůh, tak to dělá tak, jako učitel. Nevědomí je vždycky trochu před člověkem. Jo? Vždycky trochu tak jako nedává mu velký úkoly. Řekne mu, hele, tak zkus ty dva kroky, jo? A nebo tři, jo? Ale rozhodně ne nějaký heroický změny, to rozhodně ne. A tak pořád nás vede tou cestou toho studia až k nějaký té univerzitě, kdy dojde k tomu spojení a najednou já do toho vstoupím. Jo. To je, mám rád, jako když k lucidnímu snu dojde spontánně a přirozeně. Zatímco ty lidi, kteří na to jdou, neříkám, že to tak musí být v každém případě, ale já jsem zažil ty případy, kdy vlivem cvičení chlapík prostě chce mít lucidní sny a tak je má. A najednou se ocne v nějaký fázi astrálu, na kterou zdaleka nestačí, protože na ní nedozrál. Ho to jako mrsklo. A skoro bych řekl, že to je ten moment, pamatuju se, bych tady řekl nějaký příklad ošklivej, ale já si pamatuju na svého dědu a mýmu bráchovi, který byl o dva roky mladší, mohlo být třeba 6-7 let, a děda vždycky po obědě si dával takovou jako štamprli. A ten syn k němu chodil, teda vnuk, že jo, můj brácha, vnuk k němu chodil a říkal, dědo, dej mi taky napít. A vždycky, když u toho někdo byl, tak říkal, to ty nemůžeš pít, jako to je ostrý pití, to není pro malýho kluka, jako seš ty. No je to úplně, jako kdyby mu říkali, najdi si k tomu nějakou cestu. No a jednou se stalo, že tam děda byl s bráchou sám, respektive nebyly tam ty ženy, aby mohli zakročit. A děda říká, nalil mu to takhle, a říká, a musíš to vypít najednou. To byl, já si to pamatuju do dneška a věřím, že bratr velmi dobře. Protože zmodral, zrudnul, takhle mu oči vylezly prostě z hlavy. A děda se smál, úplně plácal rukama do stehen. Pak přišly ženy a začaly věci uvádět na pravou míru. Ale vlastně myslím si, že v podobné situaci se může ocitnout člověk, který cvičí cvičení, aby se dostal do lucidního snu. Jo? A ten děda mu tam naservíruje něco, co opravdu jako je takhle silný.
Jo, a takhle to s ním zamává a takhle to s ním zacvičí. A říkám, protože mi to říkali, vyprávělo mi to několik klientů nezávisle na sobě, že podobný zážitek měli. Jo. Takže se ocitli někde, na co připravení ještě nebyli a byli konfrontovaní s něčím, co vůbec nemohli zvládnout. Zatímco pokud se vám lucidní snění objevuje spontánně, je to vlastně dobrá zpráva o tom, že jste někam postoupili a zároveň musím říct, že vím, že to zní hrozně tyhle ty věty o těch vibracích, ale ona ta vibrace opravdu stoupá, ta společná. Ona skutečně se posouvá a tím, jak se posouvá, tak se i ta míra té naší vnímavosti mění a dneska mají tyto zvláštní zážitky stále větší a větší množství lidí a to často aniž by cvičili, aniž by meditovali, aniž by věnovali pozornost snům. Prostě se to víc otvírá, což je na jednu stranu fajn a na druhou stranu možná i proto jsou lidi ochotní poslouchat takovýhle zmatený přednášky, protože si z toho odnesou aspoň miligram jakýsi připravenosti na něco, co přichází bez vyzvání. Jo, to se neděje, aniž by si to někdo přál. Ano? Takových je mraky. Víte, věžců a jasnovidců je tolik. Já žiju doma s jednou takovou ženou. Ta vidí do budoucnosti, jo? Ona mi přesně řekne, co udělám. A většinou se ani nemýlí. Jo? Ale jinak jakoby to, o čem mluvíte, samozřejmě se děje a děje se to vlastně ve chvíli, kdy se ten člověk, kterýho se to týká, napojí na kolektivní nevědomí. To znamená, je to moment, kdy se ocitáme v archetypovém světě a vlastně zprávy o tom, co se momentálně děje, co je aktuální, jakým si způsobem pronikají. A pronikají někdy naprosto jedna ku jedný téměř, to znamená, že zažíváte jako množství třeba úmrtí a pak najednou zjistíte, že přesně v ten čas jsou tam často i konkrétní konkrétnosti, buď bylo zemětřesení nebo nějaká jako katastrofa, takové věci se dějou dost často a myslím si, že to je logický, protože takovéhle události jsou vždycky protchnutý velmi silným emotivním nábojem. Tam množství lidí propadá velmi silným emočním stavům a ty samozřejmě velmi silně radiujou. Takže pokud je někdo na příjmu, tak by bylo skoro divný, kdyby to nezachytil. Jo? A zachytáváme to v míře svý jaksi rozvinutosti. Jo? Někdo to opravdu vidí, jsou lidi, kteří o tom píšou a kteří skutečně takhle jako pracujou. Jo? Mě někdo vyprávil, to bylo velmi zajímavé. Nevím, do jaké míry to souvisí úplně přesně s tím, co vy říkáte, ale zdálo se mi to, že z druhé strany to tak je. Paní byla v dopravní nehodě a v podstatě byla v klinické smrti. Vystoupila ze svého těla a sledovala, co se tam odehrává. Byla úplně v šoku z toho, že většina lidí, kteří tam najednou museli, jako uvízli, bylo to na dálnici, uvízli, byli čistě jenom roztrpčeni z toho faktu, že nemůžou pokračovat na chatu. To, že tam někde umírá člověk, se jim zdálo sekundární vlastně. A ona takhle plula, viděla tam v těch aurách, jako to, co ty lidi prožívají, a najednou v 5., 6. autě uviděla nějakou modrou barvu, přišla se tam podívat a tam byla žena, která se pohroužila do modlitby za ty, kteří jsou zasaženi tou nehodou. To jí pomohlo. Týhle ženě. To jí prostě pomohlo v její další cestě. Vrátila se zpátky do těla a zapamatovala si číslo toho auta a pak fakt tý paní šla poděkovat. Ta koukala. Jo. To je prostě nádhera, že jo? Když vlastně najednou, a říkám, to jsou ty prostý, obyčejný věci, které jsou lidský. A pokud jsme propojeni, bylo by, jak říkám, divný,
kdybychom nějakým způsobem nezachytávali to, co se odehrává. Tak jo, přátelé, já bych to nechtěl protahovat, konec konců už odzvonilo dávno. Přeju vám, aby tento večer pro vás znamenal alespoň malej přínos v tom, jak přistupujete ke své duši a k jazyku, kterým ta duše k vám mluví. A pokud to jenom trochu zlepší váš život, který bude třeba vědomější, tak jsme se neminuli účinkem. Tak přeju, ať se vám všem daří co nejlépe. Mějte se krásně. Na shledanou.